Tak Martin, něco ještě řekni do mikrofonu. Bla, bla, bla. Jestli tě slyšej to bla, bla, bylo Martinovo, doufám, že jste to všichni slyšeli. Já. To byla hlavní moto dnešního vysílání. To je naše celé, jako dlouhodobý moto. Dlouhodobá strategie. Bla, bla, bla. Z klubovny serveru Games.cz se vám hlásí 85. Fight Club podcast Klub rváčů. Dneska jsme tady jednak samozřejmě v tradiční sestavě Petr Poláček, šéfredaktor Games. Čau Petře. Nazdar. Vedle mě Martin Bach, takový ten muž s cigaretou, jak tam máš uvedenou, viď, Uniku? Čau. A jako hosta jsme si pozvali Ondru Broukala. Čau Ondro. Ahoj. Ondra je tady samozřejmě, no nevím, jestli můžu říct za Gamepage, ale kvůli Gamepage. Je to téma, který je živý. Respektive teď už to trošku usíná, jak se nám přiblíží ty prázdniny, ale je to prostě téma, který jsme se chystali nějak zásadně nic rozebrat, zrušení Gamepage nebo nějaký takový stav tohohle pořadu, respektive stav herních pořadů u nás, respektive stav herních pořadů na české televizi a tak dále a tak dále. Tohle všechno si rozebereme, samozřejmě bude to hlavní dnešní téma, takový ten rozhovor, který tady vždycky máme, tak dneska to teda obstará Ondra, ale než se k němu dostaneme, tak je tady samozřejmě servisní okénko Games a to znamená, Petře, že máš slovo, případně Martine, že mu do toho slova můžeš skákat a povídat o tom, co se děje, bude dít nebo dělo na Games. Vlastně by začít Martin a připomenout... To je koordinace. No jasně. Připomenout, že o víkendu se rozjede taková pěkná série článků. Jo, jasně. Po víkendu začnou konečně vycházet. My jsme tady o tom mluvili předtím, ale protože jsem to psal já, tak bylo jasné, že to bude nějaký zpoždění mít a to zpoždění bylo teda jako několika měsíční, ale po víkendu začne vycházet série těch článků o těch herních automatech, o starých herních automatech. První díl je o Space Invaders. Samozřejmě o tý, jako jedný z největších klasik a jsou to články, které se ani nezaměřují tolik na tu samotnou hru nebo prostě na nějaké jakoby věci kolem té hratelnosti, ale spíš prostě na historii toho automatu, na zajímavosti kolem toho a částečně i na to, jakým způsobem se ten automat u nás dal sehnat. I takhle vzácný automat, s čímž má největší zkušenosti právě Honza Orna, jako člověk, který má to herní muzeum v Červeném Újezdě. Takže vlastně celý je to proložený rozhovorem s ním, rozhovorem s dalšíma lidma tam odsud. Jsou u toho fotky od Pavla Dobrovského, který ty automaty jako hezky nafotil. A myslím, že jako nikdo se tomu u nás jako na herních webech nikdy moc nevěnoval jakoby automatovýmu hraní, takže doufám, že to bude zajímavý jako pro lidi. No. Takže to začne teď, bude to vycházet nějak v průběhu léta a pak uvidíme, jestli to budete hodně číst a bude vás to bavit, tak třeba uděláme nějaký další díly. Já jsem si tam sice napsal jako víc věcí, které by stály za vypíchnutí, ale už připomenu. Spíš vyjasním už jenom jednu, týká se poslední soutěže o Ghost Recon Future Soldier, kde jsem se snažil najít tak dobrý otázky, že jsem našel jednu, na kterou se velmi těžko hledá odpověď, takže lidi si tam samozřejmě trošku stěžovali. Nicméně ty lidi, který byli vylosovaný jakoby původně, tak ty ceny samozřejmě dostanou, akorát jsem tady našel ještě nějaký trička od Ghost Reconu a ještě seženu jednu kopii navíc a tu dostane někdo, koho vylosu z té druhé skupiny, která jakoby původně odpověděla špatně, ale v zásadě odpověděla taky dobře, takže takový kompromisní řešení a příště už se asi na soutěži úplně vykašlem, protože mě to prostě strašně píp. Nebo musíš vyčlenit někoho na vymýšlení otázek? Jako no to nejde, jako, tak já jsem mohl vymyslet jako nějaký úplně primitivní, který si na Wikipedii najdeš. Prostě... Ondra teď projektování místo, jestli by jako nechtěl. na který si najdeš odpovědi prostě za dvě minuty, mm-hmm. Že? Já jsem jako chtěl... Bejt rafinovaný. Já jsem chtěl bejt rafinovaný a... Rafinovaný. A prostě jsem dohonil svůj vlastní ocas, že jo? Tak pojďme utéct od tvýho ocasu, Petře, někam pryč, protože tohle začíná být nebezpečný. Já jenom ještě zmíním velkou novinku, která se teda netýká jenom Games, ta se týká nás úplně všech, že to vypadá, že konečně jsme objevili Higgsův boson. Dneska byla tiskovka v CERNu, kde teda, kdo,
kdo čekal, že se tam objeví, že to bude jako ta scéna z Another Worldu, kde prostě najednou on zmizí s tím stolem, ten vědec, a prostě propadne se do toho jiného paralelního světa, tak to se asi nestalo, a pokud to tak to nejspíš ututlali. Ale tak z tohohle jsem třeba já měl, pardon, velkou radost. No ale z čeho jsem neměl radost a z čeho hlavně neměla radost celá řada, řekl bych, tisíce fanoušků, televizních diváků, tak bylo zrušení pořadu Gamepage, čím se konečně dostáváme k tobě, Ondro. Ještě než se pustíme do řešení tady té složité problematiky a nastavíme zrcadlo tady tomu pořadu vymknutému z kloubu, tak jenom jestli by ses mohl stručně nějak představit lidem, který tě nedej bože třeba neznají. Protože tvoje kariéra sahá do herních pravěků u nás, bych řekl. Tak já myslím, že určitě spousta lidí, hlavně těch mladších, co mě určitě neznají, a zase ta moje kariéra není tak úplně dlouhá, jako třeba tady Martinova, ten to už je opravdu střílený matador. Teď řekni fosíly. Nicméně, tak když to vezmu zkráceně... Já vím, že to mělo být jako pochvále. Když to vezmu zkráceně, tak já jsem se vlastně poprvé hrám začal profesionálně věnovat právě v Gamepage, což kdysi dávno, před několika lety, byl konkurs na redaktory, který jsem měl štěstí spolu s Katkou Opočenskou vyhrát, takže jsem tam působil jako redaktor, no a tím, že jsem se vlastně pak začal stýkat lidma z herní branže a ty nějakým způsobem viděli tu mou práci, tak jsem dostal potom nabídku vlastně jednak psát pro časopis GameStar, takže tam jsem potom několik let psal, nebo já nevím, kolik to bylo, 2 roky, než teda bohužel zaniknul. Pak jsem psal vlastně i pro Games, ale to ještě bylo pod jiným vedením. No a začal jsem nějakým způsobem hlavně se potom prezentovat už ne textem, ale formou videorecenzí, takže jsem v podstatě, nebyl jsem určitě první, kdo nějakým způsobem to rozjel, to rozhodně ne, ale těch videorecenzí jsem udělal hodně a docela měli slušný ohlasy na ně, takže no asi dneska díky těm videorecenzím jsem možná tak jako nejvíc známý mezi lidma. No já musím říct, že rozhodně ještě z času, kdy já jsem dělal videorecenze a s Pavlem a prostě s klukama v Levelu, tak jsme tě vnímali jako naší jako největší konkurenci, nejvýraznější a nejlepší. Takže asi logicky, že jsi teda nakonec skončil v té české televizi, kde si prosím tě vlastně na Gamepage fungoval, jak co byla tvoje pozice v tom pořadu. Jo, jenom ještě to doplním. Nebo jenom ještě jsem zapomněl, že pak jsem ještě dělal vlastní pořad pro Top TV, co byla taková obskurní televizní stanice teleshoppingová, a právě s tý jsem se vlastně potom vrátil do Gamepage na tu pozici dramaturga. Tam jakoby samozřejmě jedna věc je, co dělá dramaturg, co by měl dělat na základě té smlouvy, kterou má, a co jsem dělal fakticky, jako kdybych se řídil čistě tím, co jsem měl ve smlouvě, tak bych v podstatě měl na starosti hlídání, dejme tomu skrytý reklamy, nějakým způsobem koordinování toho týmu scénáristů, schvalování pořadu a možná komunikaci s fanouškama, a to by asi bylo tak všechno, ale samozřejmě já jsem se od začátku i v rámci těch mantinelů, který tam byly a ke kterým se určitě dostaneme, snažil ten pořad nějakým způsobem posunout. Jak to šlo v rámci možností, takže pak jsem vlastně převzal další věci, jako vůbec nějakou komunikaci s distributorama, která tam předtím v podstatě naprosto vázla, to znamená zajištění nějakých pravidelných cen, zajištění vůbec, aby jsme měli debugové konzole, aby jsme měli review verze. Pak tam samozřejmě byla ta komunikace s fanouškama, ať už na webu České televize, tak na tom Facebooku, který jsem vlastně založil. Začal jsem dělat vlastně i záběry z her do pořadu, protože tam dřív samozřejmě byly používané trailery a záběry z prvních levelů, takže jsem se snažil to zase posunout nějak dál, takže jsem dělal záběry, psal jsem texty do toho pořadu, namlouval jsem ty texty, jako bylo toho docela dost. I vlastně v podstatě jsem pak vymýšlel nějaký témata a hry, které vlastně se budou nějakým způsobem recenzovat, protože ono je samozřejmě tím, že Gamepage se přetáčela vlastně vždycky celá série, to zná, když byly 4 soboty, tak 4 díly, když bylo 5 sobot v tom měsíci, tak 5 dílů. A samozřejmě bylo potřeba, protože v ten okamžik, kdy my jsme už museli na tom začít pracovat, tak to množství her třeba bylo omezený, tak člověk musel nějakým způsobem ty hry do těch dílů rozdělit tak, aby prostě jeden díl nebyl plnej pecek a ty ostatní o ničem, takže i v tomhle tom jakoby je to třeba trošku jiný, než když by se samozřejmě natáčelo nějak jakoby pravidelně a tak. No, tak teď jste všichni slyšeli, kdo se to ještě nahoru nevěděli, že z toho na Gamepage nedělal málo. To znamená, že to zrušení, to asi byla poměrně rána, nebo respektive co my jsme pochopili, nebo jak to jsme to vnímali takhle z nějakého externího pohledu, tak to byl prostě blesk čistého nebe, nebo věděli jste dopředu, že to prostě bude nějakým způsobem zaříznutý. Jak jakoby probíhal vlastně
jestli můžeš přinést ten svůj pohled na to. Určitě jsme to nevěděli, tak jakoby samozřejmě v té televizi tam se jede, dejme tomu, na nějaký půlroční programování, takže vždycky jakoby, když se ten pořad nějakým způsobem schválí, tak je jasný, že ten další půlrok bude. Ale nikdy samozřejmě dopředu vám samozřejmě nikdo nedá 100% garanci, my ten pořad budeme dělat. Nicméně jakoby měli jsme signály, že se s tím pořadem počítá, protože tam ještě byla situace, že já jsem v podstatě někdy na začátku roku oznámil, že chci odejít, protože jsem prostě cítil, že už jakoby nemůžu s tím nějak hnout dál. Jo. Jsou prostě spousta věcí, které nám lidi vytýkají, ať už jde o právě aktuálnost a takovýhle věci. To prostě ten, kdo neviděl do toho, jak ten pořád vzniká, tak samozřejmě to nikdy nepochopí, proč jakoby to nešlo. A já jsem cítil, že prostě tohle fakt nezměním. Jo, že to nejde, takže jsem oznámil, že odejdu. No a stala se věc nevídaná. Začalo se mluvit o tom, že teda naopak bych chtěl, abych zůstal a že naopak by se mohl změnit režisér, který tam byl vlastně nějakých 13 let a který teda nemá s herní branží absolutně nic společného, což si myslím, že by bylo strašně důležitý, protože ten výsledný dojem, jak ten pořad vypadá, tak je primárně záležitost režie. Jo, že to je podle mě ten nejhlavnější člověk, který tam je. A druhá věc byla, že jsem vlastně, mi bylo řečeno, ano, pokud jestli bych souhlasil s tím, že zůstanu, když prostě se tady rozjedou nějaký ty změny, které požadují. Takže ať dám dokupy nějaký projekt, který by se předložil programové radě a ten bychom nazvali, dejme tomu, nějaká jenom refresh game page, něco takového. Takže tam jsem samozřejmě já nastínil všechny ty věci, co chci, to zná aktuálnost, nový design, nová grafika, vůbec změna celkového tempa toho pořadu, změna nějakých těch vstupů a tak podobně. Takže to všechno vypadalo strašně krásně, měli jsme dokonce kvůli tomu nějakou schůzku, ne přímo teda s programovým vedením, ale jakoby s těma lidma, pod který ten pořad spadá, kde jsme se přesně bavili, že o tom, že ten další půl rok, ten podzim a tak dále, ještě pojedeme v nějakém nouzovém režimu, protože v poslední době se dost škrtalo, co se týče financí na všech pořadech. No a že teda od ledna bychom v podstatě, pokud to ta programová rada schválí, rozjeli tu novou game page. Takže jako já jsem najednou dostal vlastně motivaci a říkal jsem si, jo, tak v tuhle chvíli to je vlastně výzva konečně jakoby to zase posunout prostě dál. No a najednou z ničeho nic, jako přišel telefonát, hele, game page nebude, takže z tohohle pohledu to jakoby samozřejmě byl šok, bylo to překvapivý. Kdyby neproběhla samozřejmě tam předtím ta debata o nějakém novém refreshi, tak v podstatě já bych stejně odešel a asi by to už nikoho za stolik nepřekvapilo, ale v tuhle chvíli to bylo dost takový prazvláštní. A to je teda měsíc nazpátek, tak nějak? V zásadě jo, no. Plus minus. Po konci E3, že jo, to jako vyšlo ven, že No, nějak tak. Jsme to s Petrem zjistili v kasínu ve Vegas. Jo, zrovna jsme seděli. Byli jsme tam Red Bull s vodkou a říkali jsme, no, u nás to bylo asi tak. Já mám pocit, že nějaký týden, 10 dnů před tou E3 právě přišel ten telefonát, ale bylo zajímavé, že vlastně jsme se vůbec nedozvěděli, jakoby proč, že by třeba někdo řekl, já nevím, měli jste špatnou sledovanost, nebo nejsme nebo jsou na to špatný ohlasy, nám se to nelíbí, nic takového prostě nepřišlo. Jo. A navíc, já bych očekával logicky, samozřejmě kdokoliv, kdo tu televizi dělá, tak by měl ty pořady sledovat a pokud se mu třeba něco nelíbí, nezdá, nemá to podle něj výsledky, což si myslím, že teda nebyl případ GamePage, tam ty výsledky v rámci toho kanálu a toho časového zařazení zase byly, tak přesto může říct a přijít, tak pobavit se s těma tvůrcema, jestli jako co s tím budou dělat, že jo? Nebo jestli jako oni to vidějí, nás se nikdo nezeptal, že jo? Jako tak otázka je, jak to chodí v české televizi, že jo? Já myslím, že takovýhle jako ten logický přístup nebo jako trošku asi typický. Já si myslím, ono bylo zrušeno, spousta pořadů, co já vím, tak myslím Port, Ekonomika Plus, ještě nějaký další. A v podstatě, já si myslím, že tam byl nějaký obecný jakoby úkol, že ta televize musí prostě sesekat náklady, ušetřit a zrušit některé pořady. A myslím si, že se to vzalo tak nějak jakoby paušálně, že se moc jako neřešilo, jestli tenhle pořád má nějakou sledovanost nebo má nějakou komunitu, jestli co se vlastně, to si myslím, že se asi neřešilo, že se prostě řeklo, někdo dostal za úkol, vyberete pořady, který utneme a tak to bylo. A pak vlastně
až teprve na nátlak jakoby diváků se objevilo jakési vyjádření, proč ten pořad byl zrušený, a to myslím, že jsme všichni v té redakci jako docela koukali, no, protože to jsem říkal, že to není jako možný, aby tohle někdo myslel vážně. No, sám už se pak o tom nikdo nebavil, jo, z České televize, jakože nějaký, jakoby, že byste jim na to nějak vyreagovali, nebo takhle. A je to trošku, jakoby, že jo, divná situace, že vlastně třeba Facebook spravuješ dál ty, přestože už vlastně v České televizi nejseš, že jo. Jako, jak to vlastně tohleto vzniklo? Jak je možný, že v České televizi jako ty jako tvůrce pořadu založíš prostě facebookové stránky a nikdo tam vlastně o tom ani neví, jako, a nikdo to jako neřeší? Ne, tak tam samozřejmě je divize nových médií, která jakoby to nějakým způsobem samozřejmě sleduje nebo tak, ale ta v podstatě vznikla, já nevím, kdy přesně vznikla, ale oni na začátku řešili nějaký jiný věci, takže tam jakoby v té době, kdy Facebook začal být populární nebo se rozjíždět, tak tam živelně takový ty jakoby, řekněme, pokrokovější pořady, tím nemyslím, jako, že by třeba zrovna Gamepage byla pokrok, ale myslím to spíš pokrokový ve smyslu, že sledovali ty trendy kolem právě komunikace s lidma, protože samozřejmě některé pořady to nezaznamenali do dneška, že nějaký Facebook existuje nebo tak. Tak ty tvůrci, ty dramaturgové samozřejmě začali nějakým způsobem zakládat Facebooky, to samé i třeba externí produkce, které dodávali pořady, tak začali zakládat, takže to vznikalo tak nějak živelně a teprve po určitý době vlastně ta nová média jakoby to začala nějakým způsobem koordinovat, že vydali nějaký jakoby třeba guideliny, jakým způsobem by měla ta korporátní komunikace jakoby probíhat a tak, takže jako nedá se říct, že by jako to bylo úplně jako pro ně pasé nebo tak, to určitě ne. To ne, no. Jinak co se týče toho vyjádření, já si myslím, že je to takový dost nešťastný, jo, že ono mezi náma, podle mě, kdyby nebyla ta lavina těch dotazů lidí, tak by žádný oficiální vyjádření nikdy nevzniklo. A protože byla taková bouře, tak hold bylo potřeba něco vytvořit, ale myslím si, že by bylo mnohem jakoby pro tu televizi lepší, kdyby prostě napsali opravdu vyjádření ve stylu myslíme si, že já nevím, je tady třeba silná konkurence, proto jsme se rozhodli zrušit, nebo něco, cokoliv takovýhodle, a nikdo by to podle mě už dál jakoby nerozebíral. Ale ve chvíli, kdy řekneme, že hry nejsou součástí kultury, nepotřebují podporu, je to komerční věc, která si prostě má tady propagaci dost, tak... Ale tak tenhle ten dvojí metr jako byl na ČT vidět jakoby dlouho, že jo? Jako já jsem tam kolikrát se prostě bavil s nějakýma lidma prostě, jak třeba udělat nějakou reportáž z E3 prostě do zpravodajství, že jo, takhle, a bylo mi řečeno, že tam jsou loga těch firem a tam jsou loga těch her a tím pádem to jako nejde udělat, a druhý den tam běžela reportáž z autosalonu, kde prostě jako byly auta a byly tam, jo, a nikomu to jako nevadilo, že je vidět, že prostě tam jakoby nějaký ty tlaky v některých těch oborech jsou prostě silnější, než co jakoby jsou schopní zmáknout hry. Ale já se na to chci zeptat hlavně z toho důvodu, oni tam napsali, že jako z hlediska veřejnoprávní televize je pořád o hrách jakoby nesmysl. A to mě docela inspirovalo k tomu, abych se podíval, jako, jak jsou na tom s televizníma pořadama o hrách prostě jako jinde v Evropě. A fakt nevím, jako jestli teda ty mě opravíš, ale já jsem fakt prostě nenašel jedinou evropskou zemi, ve které by běžel nějaký herní pořad prostě na klasické televizi. Jo. Jakože u nás máme vlastně dva, respektive tři herní pořady, jsme měli prostě doteďka. A fakt jsem prostě ani ve Francii, ani prostě v Anglii, nikde prostě neběžej, jako BBC nedělá žádný herní pořad, prostě ani ty soukromí dokonce nedělají herní pořady. Já jsem našel na Wikipedii spoustu nějakých zmínek o herních pořadech, které skončily v roce 2005, 2006, a dneska už to jakoby fakt nikde v televizích neběží. No tak, že jo, to je daný tím, že já si myslím, že obecně vývoj jako tady je trošku spožděný, a dneska si myslím, že jakoby budoucnost není televize, budoucnost je prostě internet a streamování videa a takovýhle věci. Ale u nás je to podle mě daný tím trhem, že jakoby čistě nějaký internetový videoprojekt by to měl strašně podle mě těžký na to, aby protože zase, aby to mělo nějakou kvalitu, tak přece jenom to něco musí stát, protože musíte zaplatit lidi, musíte zaplatit grafika, musíte zaplatit techniku a takovýhle věci. A nejsem si jistý, jestli by právě v českých podmínkách se tohle zaplatilo. A já jsem si zmiňoval hlavně jakoby země docela vyspělý, země, kde ty ekonomiky jsou docela silný. A myslím si, že je to trošku jiná situace, jo? Že jednak tam je možnost, že se třeba ty projekty na tom internetu uživějí a můžou fungovat.
A i s těma televizema, i dejme tomu, když by tam byly pořady třeba na těch komerčních televizích, tak si myslím, že tam jakoby tak síla toho pořadu je taková, že oni si dokážou zajistit prostředky tak, aniž by vlastně museli jít vyloženě na ruku těm, kdo jim ty prostředky dá. Jo. U nás bohužel je to prostě daný tak, že v podstatě koho chleba jíš, tak jako toho písničku zpívej. Takže v podstatě ty, když tady chceš dělat podle mě nějaký komerční pořad, tak dneska to funguje tak, že ty komerční televize ti řeknou, ano, my vám takový pořad budeme vysílat, my vám poskytneme čas, ale vy si ho musíte kompletně zafinancovat. Jo? A ty pak musíš prostě schánět firmy a samozřejmě zase jakoby i tím, jak jsou tady hry vnímaný, tak si myslím, že se ti do toho nepohrnou zrovna nějaký obrovský firmy a nebudou ti do toho prostě chtít nacpat 100 tisíce a tak podobně, takže jsi spíš rád, že ti nějaký peníze dají a pochopitelně si myslím, že pak samozřejmě budeš preferovat, dejme tomu, že budeš recenzovat třeba vyloženě jakoby takový ty největší hity, budeš se zabývat jenom tím mainstreamem, protože to v podstatě... Jasně, jakoby... Tak tohle je právě prostor, který by jako ČT mohla jako a právě pro... jsem vyplnit. Jo. No ale právě proto si myslím, to, že jakoby u nás... To, že třeba, když se podíváš na to, jakým způsobem třeba jakoby, že největší nebo jeden z nejúspěšnějších pořadů prostě na BBC je Top Gear, že prostě o komerčních věcech, prostě o autech, co může být jako skoro víc komerční a víc mainstream, než jsou auta, jako málo takovýchto věcí je. A všichni prostě po Evropě, všechny televize mají prostě pořady o autech a všichni se snaží to udělat, tak bychom to mohli dělat jako Top Gear. A samozřejmě tam narážejí na to, že prostě Top Gear už je tak úspěšný, že nepotřebuje ty automobilky prostě k tomu, aby mohl zrecenzovat jejich auto, oni se můžou koupit, prostě jim to uprdele, jako, že jo. A tohle je prostě asi něco takového, co říkáš ty, jo, ale jde o to, že prostě po celé Evropě jsou pořady o autech a nejsou tam prostě pořady o hrách. Takže o to, jestli to je tím, že jsou hry tak malý, nebo prostě tak komerčně nezajímavý, nebo prostě z jakého důvodu tohle to může být podle tebe? No já si myslím, že je to prostě daný tím soustředím na ten internet, že u těch aut přece jenom, jako jasně, když máš hry, tak naprostá, tam v podstatě skoro každý, kdo hry hraje, nebo s ním má něco společného, tak se na tom internetu pohybuje. Naopak si netroufám říct, že každý, koho zajímají auta, tak jakoby sledoval internet. Tam si myslím, že naopak to je prostě trošku jiná cílová skupina a ta spíš podle mě třeba kouká na tu televizi. Jo. Takže možná i z tohohle důvodu, jakoby, plus samozřejmě si myslím, že tam ty, nebo zajímá určitě jako auta, zajímají víc lidí než hry, že? To no, už z principu. Jako. Jasný, jo. Tam na tom prohlášení jako bylo zajímavý právě to, že třeba konkrétně ČT2 byla charakterizovaná jako kanál, který má propagovat nezávislou stranu té kultury, že? Nezávislý film a divadlo a operu. Takže třeba jako i pořad o nezávislých hrách by se tam úplně jako nakrásně jako nestratil. Že? Což byl ostatně, to bychom měli připomenout, byl ostatně jeden z dotazů na, jak se jmenuje, Friedrich... Milan Friedrich. No, programový ředitel České televize, který jsme už asi 3 týdny ho zkoušíme uhnat, aby nám řekl něco ke zrušení. Což bylo teda jeho rozhodnutí, jak nám bylo řečeno, že zrušení GamePage a zřejmě i těch ostatních pořadů, tak jsme ho zkoušeli uhnat, bohužel teda na otázky nám opět nebylo odpovězeno. Jakoby původní plán měl být, že bychom tady odsud alespoň zavolali. Tady bychom zavolali na telefonu, jako přítavé nebo nepřítavé na telefonu. Jsou všichni ve Varech, takže jako nemůžou telefonovat samozřejmě ani 5 minut. Ale to je jedno. Jo. Byl to jeden z dotazů a jako, když si vezmeš třeba jak jako nezávislá scéna zrovna vzkvétá tady v téhle době, tak prostě... Mně by to třeba plnilo, přesně jako by to zapadalo do toho jejich programu jako nějak ty veřejnoprávnosti. Veřejnoprávnosti a nějak ty lidi jako skulturňovat, když už jim teda chtějí ukazovat ty věci, které z principu nezajímají mainstream, že jo? Jako právě proto jsem vlastně chtěl říct, že z mýho pohledu by ten smysl toho pořadu jako herního na veřejnoprávní televizi byl, protože my jsme se, myslím, dlouhodobě věnovali právě třeba českým vývojářům. Nemyslím si, že by tady někdo přines jakoby tolik třeba reportáží za poslední rok o českých studiích, jako jsme byli my. Jednak jsme se věnovali jak nezávislým studiím, tak samozřejmě i těm ostatním. Věnovali jsme se, dejme tomu, i třeba žánrům, který nejsou zas až tak jakoby zajímavý pro tu hráčskou většinu. Měli jsme tam i témata, které taky zase nezajímají každýho, nějakou, dejme tomu, základy jako tvorby her, nějaký představení základních herních editorů a takovýhle věci.
Ale a to si myslím, že kdybychom třeba dělali pak GamePage nějak, nebo nějaký pořad na komerční televizi, tak tohle bychom v podstatě asi už moc, jako záleží samozřejmě na tom, jaký bychom měli partnery a tak dále, ale přece jenom tam jakoby ten, tam prostě je jasný cíl, sledovanost. A pokud chcete mít tu sledovanost, tak musíte vždycky se trefit do toho, co zajímá tu většinu lidí. Já neříkám, že v případě GamePage sledovanost jakoby nebyla, nás nezajímala. Proto to byl takový mix, že samozřejmě jsme si nikdy nemohli dovolit, aby jsme tam nerecenzovali ty největší hitovky, to bylo jasný. Ty tam byly vždycky a samozřejmě jsme vybírali i třeba do multiplayerových okínek nebo online okínek takový ty hry, které lidi nejvíc zajímají. Ale vždycky se tam našel prostor i právě na něco, co je jakoby mimo ten hlavní proud. Takže z tohohle důvodu si myslím, že by tam ten smysl byl, ale samozřejmě ten pořad by musel pak vypadat trošku jinak, aby byl trošku taky jakoby... Mně to když přijde, že se ten pořad v podstatě zasek někde a jakoby nemyslím třeba, co se týče recenzí a záběrů zer nebo tak, ale on se zasek takovým tím celkovým feelingem. Prostě člověk se na ten pořad podíval a měl pocit, jakože je někde v 80. letech. Asi pocit, když jako, v 90. raných 90. A kouká jako na československou televizi. Jo. Jako je fakt, že jestli si třeba někdo pamatujete pořád Špatný vliv, no, jasně. Tak ten jako vypadal modernějc než GamePage. A to byl pořád opravdu ze začátku 90. A to i přesto, že prostě jsme tam aspoň zrušili takový ty šílený, jestli si pamatujete, tam byly třeba názvy her takovým šíleným a tam mal takový zelený slis. A která jako nějakým způsobem se teda udělaly i nějaký znělky, ale to taky byla jako anabáze, že prostě nejdřív, že znělky nebudou, pak za rok zavolali, že jsou hotoví a bylo to tohle, jo, ale furt jako lepší než nic. Ale je prostě... ten problém, že prostě GamePage jako, nebo prostě ty tvůrci GamePage, že se v nějaký době dělali pořád o hrách, aniž by o nich něco věděli, takže se tam vyplňovali fakt ty stereotypy. Proto si myslím, že byl třeba tam ten zelený rozplizlej font, jako by si řekli, tak dobrý, tak co je ve hrách, ve Třelci, vole, nějaký zombíci, ne, tak... Odevřeli si jeden ale lepon, tohle je pěkný to font, vole, tak, víš, no, to ještě jakoby ty stereotypy ještě víc, jako, a dohánělo je to fakt do takového stavu, kdy prostě klasický hráč už si řekl, ty vole, jako víš co, tohle je fakt moc, ne? A tam třeba by strašně jako pomohl nějaký ten pořádný design, to znamená opravdu moderní grafika, svižná, nějaký rychlý tempo, ale tam zase, jo, to je tím, co třeba spousta lidí jako neví, jo, spousta lidí má představu prostě. Jednou je to v rámci nějaký instituce, která je ještě placená z veřejných peněz, to zná, je tam obrovská hrouda peněz, takže ty tvůrci každého pořadu prostě si můžou říct, chci tohle a ta televize jim to jako vyrobí, že jo. A jo, to tak nefunguje, tam prostě každý pořad má prostě nějaký rozpočet. A jakoby nemůže nad rámec toho rozpočtu cokoliv. A samozřejmě třeba nová grafika už je nad rámec toho rozpočtu, protože tam jako nikoho... Teď ještě potřeba říct, že do toho rozpočtu se samozřejmě započítávají věci, které vy nemůžete ovlivnit, jako třeba prostě virtuální studio. No jasně, no, to jsou prostě šílený peníze. No. A pak jako nebo to... Nebo jo. To, že vždycky reportáže z GamePage jezdilo natáčet 8 lidí. Jo, ale mě... to je problém český televize celkově. Ale no, na tom je paradoxní, že ono jako, když by se vysílali ty tři, tak se to neušetří, protože jakoby to jsou lidi interní. Jasný, a to je prostě vždycky levnější. Jakoby, jo? Je to takový zvláštní systém. Ale prostě třeba, co se týče designu, tak já mám pocit, že minimálně tak jako dvakrát, myslím, že třikrát jsem dělal nějakou žádost o redesign. Poprvé to nějak zamítli, po druhý z toho pak vznik ten jakoby ty znělky nějaký aspoň, když to bylo, říkám, jako já jsem měl nějakou představu, dával jsem odkazy, já nevím, v té době na Game Trailers, na nějaký pořady úplně o něčem jiným, ale kde prostě jsem říkal, ten design je super. No ale pak z toho vzniklo tohle, pak vlastně s příchodem, ještě před příchodem vlastně nového generálního ředitele jsem sepsal znova žádost, už to vlastně bylo schválení, ale pak tím, že byl vlastně nástup nového generálního ředitele, tak se vlastně zastavily veškeré jakoby investice, takže to zase stoply. Tak jsem to vlastně připravoval znova v souvislosti s tím novým. Jo, a je to prostě bohužel blbý, jo. Já jakoby tam prostě nešlo opravdu přijít a říct, udělejte nám za grafikama, jak bych si to představil, že jo, přijdu za grafikama, oni řeknou, teď na to třeba nemáme čas, ale budeme na to mít čas, jo, ale pak vám to uděláme. Sedneme si na to, řekneme si co a jak a bude to. To tam prostě nefunguje, jo, plus další věc. Jednak jsou tam ty peníze a jednak ten čas. Tam je prostě jedno nějaký grafický oddělení a to dělá grafiku pro desítky, stovky pořadů. Takže jakoby ani prostě oni by mohli třeba za půl roku na tom pracovat, jo.
v tomhle to, to je prostě strašně svazující. Já tady do tohle vstoupím, respektive použiju jednu tady otázku od Kamala Ondráka, který se odpíchnul, říkal, že prostě jeden problém teda byl, byl ten design, nebo ta grafika, nebo ten ksicht toho pořadu. Druhý samozřejmě byla ta, ta neaktuálnost, která vycházela z toho způsobu, jakým se to natáčelo. Kamal Ondrák se nemůže nezeptat na ony slavné scénky, předpokládám, že tam museli zůstat, protože kdysi byly přidány a formát gameplay se prostě změnit nedal. Co ale ten humor tam? Chápu, že každý má jiný vkus, ale mě... osobně to přišlo šílený, bez urážky. Byli autoři na jiné vlně než já, tím teda myslí tebe, předpokládám jako autorský tým, nebo jste to viděli stejně, ale scének se nešlo zbavit a lepší scénárista nebyl? Tak ono je to takový jakoby dvojsečný, jo, jsou, jsou lidi, kteří vlastně stejně mě blé, pak jsou, teď nám píšou spoustu lidí, že se jim to líbilo. Já si myslím, že tam jakoby základní, myslím, že se to jako dost i proměnilo, jo, že třeba ještě před takovýma 6 lety tam byly stejnky, které zabíraly tak jako každá měla 5 minut, chodil tam rytíř Plecháček a Karkulka a tohle. Jako to jsme odbor... Petrovi se to určitě líbilo. To mi přišlo opravdu příšerný. To jsme, myslím, odbourali. Ty stejnky jsme jakoby, co šlo, tak jsme to sesekali na nějakých vždycky tak do 30 vteřin. Já si myslím, že tam byl hlavně primárně problém. Samozřejmě jako vždycky se najde někdo, kdo prostě bude tvrdit, že jako scénky ne. Já si taky myslím, že úplně scénky ne. Já mám trošku jakoby jinou představu. Myslím si, že nějaký prvek samozřejmě zábavy tam být musí, ale to je přesně příklad toho Top Gearu, že jo. Tam, tam vlastně svým způsobem je to stylizovaný, takže to nejsou klasický moderátorský vstupy, je tam vždycky nějaký jakoby for v něčem, ale nepůsobí to trapně. Takže to by byla jako cesta určitě. Ale co se týče jakoby těch scének v té gamepage, tak podle mě tam šlo i o ten způsob toho natočení, jo, že prostě neříkám, samozřejmě neříkám, že na papíře byly všechny geniální, jo, prostě určitě ne, ale to je se vším, prostě něco se povede víc, něco míň, něco se nepovede vůbec, tak to prostě je, ale myslím si, že kdyby to bylo natočeno, jo, my jsme třeba napsali nějakou věc, nebo teda scénáristi, a ta by se v klidu vešla do 20 vteřin, jo, bylo by to rychlý, dynamický a myslím si, že by to určitě nepůsobilo trapně, jo. Maximálně ten člověk, který tohle nemusí, by si řekl, jako jo, ale neurazilo by to nikoho, neměl by z toho pocit, jako, že mu je z toho špatně. Ale ve chvíli, kdy pak najednou se tohle vlastně vzalo a byla z toho třeba minuta, bylo to ještě umístěné někde v nějaký tmavý, hnusný zkušebně, nebyl tam snad ani jediný střih, a bylo to všechno, tak, tak to taky působí jako, jako jinak. Ale, jo, takže... ale tam dřív si psali ty scénky přímo ty lidi, co v nich hráli, že jo? No jasně, ještě... to je vlastně, pořád. Jakoby. To je pořád stejný. Takže jo? Vlastně to nemá jakoby stejný scénář, to je taky asi podle mě spousta lidí neví, jo, že Gamepitch jako nemá scénáristu jako, nebo scénáristy, ne. Který by dělali každý díl jeden po druhém, ale tím, jak se tam ty ty recenzenti střídali, no. Že jo, tak... Pojďte! Pojďte dál. Tak pojďte. Ne, dobrý, konečně tam uvidí jako někoho pěknýho taky. Hele, takže to bylo takový vstup. Ono to bylo tak, že jakoby každý ten redaktor, co tam byl, tak měl na starost ten jeden díl a vlastně byl, že, byl to recenzent, který psal recenze, ale zároveň psal jakoby ty vstupy. Když jsem tam byl já čistě jako redaktor, nedělal jsem tu dramaturgii, tak to fungovalo, takže si to každý doma někde napsal, poslalo se to v podstatě, zřejmě to někdo jako schvaloval, ale nikdy se mi nestalo, že by se mi to vrátilo zpátky a natočilo se to. Já jsem se aspoň snažil trošku jakoby, to dělat celistvě, to znamená, že s tím týmem jsme se vždycky nejdřív sešli a nějakým způsobem, aby to prostě bylo nějakým způsobem jednotný, aby tam jeden nenapsal prostě právě rytíře Plecháčka, něco takového. A pak jsme se to snažili dát dokupy. A opravdu si myslím, že na tom papíře to nebylo tak špatný, jak to vypadalo v té televizi. Takhle já. Jako... Ale vrátím se k tomu. Samozřejmě úplně jakoby zbavit se toho nešlo, protože tam byla samozřejmě daná jakoby nějaká koncepce. Protože já se tady jako směju, když se mluví o rytíři Plecháčku. Já jako si vždycky vzpomenu, když protože to zní jako rytíř Poláček. Víš? Ne, proto ne. Už vidím, až budeš hrát nějaký RPGčko, tak jak se pojmenou svýho rytíře. Když pár Plecháček samozřejmě. Když párkrát natáčeli třeba v Levlu. Já bych mu říkal Plecháček. Anebo já byl jako v český televizi filmu, že taky vzpomínám právě na to, jak vznikaly ty scénky. Že? Jako vlastně Alan jako je v podstatě režíroval vždycky a vždycky měl nějaký geniální nápad. Přesně, to jsem chtěl říct. Tyjo,
ještě máme tohle, protože to se jim jakoby myslel prostě asi diváky a bohužel měl na mysli z mýho pohledu jako asi tak jako desetiletý děti kolikrát, jo, protože většinou ten... nějaký důchodce mám. No většinou ten nápad jako směřoval bohužel k nějaký jako z mýho pohledu třeba infantilitě, jo, ten, no, co si vymyslel takhle na place, tam, jako co to napadlo. Že tam máš, jo, prostě problém, když jakoby, myslím si, že opravdu v té televizi nejdůležitější je osoba toho režiséra, protože ten režisér jednak řídí ty lidi na tom place, jednak to vlastně ten pořad ve spolupráci se stříhačem stříhá, že jo? Takže určuje, který záběry se použijou, který ne, jak rychle, jaký to bude mít tempo a tak dále. Čili. A teď se vemte, že vlastně tady v tomhle případě to dělal člověk o 3 generace starší, než je dnešní běžný hráč a člověk, který opravdu o těch hrách nic neví. Já zastávám názor, že samozřejmě, když něco děláte, tak ne vždycky musíte být zrovna i profesionálem v tom daném oboru. To znamená, netvrdím, že když někdo režíruje pořady o divadle, tak to musí být zároveň divadelní kritik, nebo když dělá sportovní přenosy, tak to musí být aktivně provozovat ten sport. Ale ten člověk by k tomu, k té problematice, měl mít nějaký jakoby vztah a nějakým způsobem znát ty trendy, vědět, co je potřeba, což si myslím, že... A nebo mít jako někoho, kdo tohle má zmáknutý po ruce, že jo? Kdo to... Takže třeba, myslím si, že v Gamepage za celou tu historii, i diváci to prostě vědí, tam vlastně od začátku v rolích těch redaktorů, recenzentů vystupovaly prostě osobnosti české herní scény, v podstatě ty největší osobnosti, které tady kdy byly. Ať už to začínalo, já nevím, Andrejem, pak přes Jindru Rholíka, Chlumáka, že jo, Tomáš Zvele byl, Tukan tam byl, že jo. Čočík, prostě jako... Jaromír Mévald. Karel Papík, vystřídala se tam ohromná spousta lidí, ale jakoby... No, byly to ale časáků, když se to, jasně, tak jako, ale když se to pak vezmeš, tak že by se to nějak, jakoby, ten feeling z toho pořadu byl pořád stejný, takže to si myslím, že jakoby je takovým důkazem, že spousta lidí třeba tvrdí, ale vy se jenom vymlouváte, to není pravda. Tohle je pro mě, podle mě jasný důkaz toho, že ty lidi se určitě snažili to nějakým způsobem, jasně, jakoby změnit, ale přesně jak jsi říkal, tam byla ta režie, která jakoby nutila ty lidi do nějakých jakoby hraných věcí, ale oni to nebyli herci. I z toho vyplývá třeba ta trapnost, že jakoby to nebyli schopní ani zahrát. Jo. A já jsem třeba jako se snažil, mým cílem bylo, aby to bylo aspoň trošku civilnější, když už teda to tam musí být, tak ať když už má někdo hrát, tak ať hraje ta Máša, protože to je herečka. Ale ty redaktoři by tam měli být opravdu jako redaktoři. Takže opravdu žádný, ať si na sebe prostě neberou kostýmy plecháčků nebo nedělají ze sebe červenou karkulku a něco takového. A to si myslím, že tam vidět bylo, že tohle se tam fakt jakoby už nedělo. Jo? Nebo nebude se hrát maňáskový divadlo. To je pro mě dodneska jako... Etalon, protože jako aby se v té době, jestli to mělo 20 minut, tak aby se 10 minut tam hrálo maňáskový divadlo, tak to opravdu je. Tak, my z Level TV jsme zvyklí na věc, jaký teda paskvěli. Je pravda, že já jako jedna z mých nejkrásnějších vzpomínek na Gamepage, když tam jsme tam běhali v kostýmech pilotů Luftwaffe s Čočíkem a s dalšíma, ale to chápu, že se úplně nevztahuje ke kvalitě toho pořadu. Ale já jenom si přisadím k tomu, jak ty jsi vlastně říkal, že i když se tam střídaly jakoby ty osobnosti, nebo jak to definovat, takže ten pořad furt zůstával neměnný, že to na něm nebylo vědět. Já si prostě pamatuju, když jsem tam byl kdysi poprvé, někdy to bylo 2006 nebo 2007, tak nějak. A bavil jsem se tam právě s panem režisérem, s Alanem, který teda je jako výborný, nebo ne výborný, ale prostě vždycky mě s ním bavilo si s ním pokecat. Jo, ale, jo, to je ale on jako velmi, jako osobně je to velmi příjemný, zábavný člověk. Ale potom ta realita na place byla jiná, nicméně vím, že Alanovi jsem se nějak tehdy zalíbil a pak mi jakoby nějak volali z České televize, že jako jestli bych neměl zájem prostě se na tom nějak jako podílet. A já jsem říkal, že jako třeba jo, že se mi nelíbí, jak to prostě vypadá a oni jako, no, ale my to chceme teďka právě proměnit a nějak to jako teda vymyslet nově. No a pak jsem tam prostě byl v průběhu let, já nevím, dvakrát, teďka jsem tam byl vlastně z okolností v poslední díle, se nepletu. Mm-hmm. A jakože bych tam viděl nějakou proměnu, vůbec ne, že předpokládám, že jako tyhle ty sliby hory doly, to jste asi slyšeli čas od času, aby vás tam nějakým způsobem udržel, až teďka, když si vlastně pohrozil tím odchodem, tak se tam jakoby no, něco začalo. V podstatě jo, já se přiznám, že to jsem ani nečekal, já jsem prostě čekal, že, víš co, já jsem jako nepohrozil, já jsem opravdu dospěl do situace, že jsem si řekl jako,
ze své pozice jsem asi udělal maximum, jako samozřejmě, hele, vždycky by to mohl třeba někdo udělat líp, to já nebudu tady za sebe dělat svatýho, nebudu, ale já mám svědomí opravdu jako čistý, myslím si, že co jsem mohl, jsem udělal, ale nečekal jsem, že prostě jsem regulérně jako řekl si, tak ať přijde někdo jiný, třeba ten bude, to bude ten, komu se to opravdu jednou podaří. A přišla tahle reakce, tak to mě jako nakoplo, říkal jsem si, jo, dobrý, tak spousta věcí, po kterých jsme volali, tak tady bude a dopadlo to takhle, no, takže. A tak v tom případě se můžeme posunout do přítomnosti, respektive nahlídnout do budoucnosti, jaká je ta situace teď, už jsou přesekaný všechny lana a spálený všechny mosty k České televizi, nebo jaký jsou tvoje nějaký plány konkrétně, nebo toho týmu, jakoby, řešíš to jakoby teďka jako osobní, kam se teda pohnout, anebo to ještě pořád nějak řešíte dohromady s těma lidma? Ne, tak ten tým pořád funguje, jo. Já navzdory, protože zase chci tady připomenout, že navzdory nějakým těm problémům, který tady byly, navzdory tomu, že samozřejmě spoustě lidí se třeba oprávněně ten pořad nelíbil, tak je tady pořád ohromná skupina lidí, který ten pořad prostě brali za svůj a který za tím týmem jakoby stáli, nebo který ho podporujou. A je to hodně velká masa lidí a není to zase jako o tom, že prostě na Gamepage se nikdo nekoukal, jo, nebo tak. To určitě tak není. A ty lidi nás podporují, takže samozřejmě i s ohledem na ty lidi to nechceme nějakým způsobem zabalit. Ono samozřejmě ještě je ve hře pořád, jakoby, jak jsem říkal, ten projekt té inovovaná Gamepage, protože to jakoby zaříznutý nebylo, nebo aspoň nemám tu informaci, tam se jakoby počítá s tím, že by se ten projekt v podstatě dodělal, on je v podstatě hotový, ale jenom připravila by se ta prezentace, protože tam musí splňovat nějaké formální náležitosti a to by se přednoslo a pak by třeba, když by to ta programová rada schválila, dala by na to peníze, tak by třeba nějaká nová gamepage mohla být. A ty bys byl ochotný se prostě... Ale to jsem chtěl říct, v podstatě po tomhle jako pro mě... Jo, my jsme i jakoby právě, když jsme to řešili, tak jsme říkali, že je důležitý, aby ten pořad vysílal i na ten podzim, aby se nenarušila nějaká ta kontinuita, že jo? Přece jenom je to nějaká značka a jakmile jakoby ta značka přestane fungovat, tak jako určitě se to na tom podepíše a byl by se... Takže nevím, no, já do toho se přiznám, že jako do toho chuť nemám. Prezentace asi dodělám, ale zřejmě pak si to musí odprezentovat někdo jiný a třeba uvidíme, no, třeba se toho chopí nějaký nový tým a zase využije toho, že my jsme tady nějakým způsobem třeba už prorazili teď tu cestu konečně, byť za tuhle cenu a půjde to dál. Nicméně, co se týče jakoby toho současného týmu, tak my zatím teda vystupujeme jako tým, zase ta redakce, jo, v podstatě v ostatní vazby, že by s náma někdo ještě z tý český, to ne, prostě jsou to vyloženě ty redaktoři, kteří tam byli, to znamená Pavel Prouza a spol, plus teda jakoby Máša Málková, protože to je hlavní tvář toho pořadu, myslím si, že to by jako v tom měla je dál a určitě naší prioritou je nějakým způsobem zajistit další fungování, pochopitelně, ale s tím, že ten pořad, když už si ho budeme moct potom dělat nějakým způsobem ve vlastní režii, tak pochopitelně chceme odstranit ty základní věci. To znamená, ten pořad, pokud by měl fungovat dál, tak s novým moderním designem, minimálně s přetáčením maximálně teda dva díly na jednou, protože zase ona ta týdenní frekvence, to je potom obrovský záhul, ale dejme to rozhodně ne čtyři díly na jednou, prostě myslím si, že ty dva, to je takový jako ideál a když pak máme k dispozici nějaký review verze a tak podobně, tak se dá být naprosto v klidu aktuálně stejně. Aktuálnější než internet nebude, by to nebylo to nikdy. Vlastně ne. No a plus bychom samozřejmě chtěli nějakým způsobem přepracovat systém jakoby toho uvádění. Myslím si, že moderátoři v pořadu mají svý místo. Zase jako souhlasí, že ideální pořad by byl recenze, možná nějaká reportáž recenze. Možná na internetu, ale v televizi určitě ne, na to by se fakt nikdo nedíval. Kinobox nějakou dobu takhle fungoval, že jo, prostě potom v takový tý zkrácený verzi. Ale kdy byl nejlepší Kinobox kdy měl nejlepší, když tam měl Stanky, že jo. No. Tam byl Kohout. Kinobox měl v podstatě Stanky. Ale bylo to prostě dobrý. Ale ty Stanky byly prostě dobře natočený, že jo, byly dobře natočený. Ale i potom, co to vlastně zkrátili na nějakou tu desetiminutovku, že jo, prostě, a kdy to bylo vyloženě bez moderátorů, že jo. No ale pak na to přestal koukat. Pořád to bylo v pohodě. Nikdo na to koukal, ale samozřejmě nemám ty čísla, ale určitě to šlo dolů. Jo, zase ono je rozdíl dělat něco pro internet, je rozdíl dělat něco pro tu televizi. A zase, když už budete dělat pro tu televizi a není to veřejnoprávní televize, tak prostě musíte zasáhnout jako co největší počet lidí. Takže svým způsobem, i když je to odborný pořád, tak by vlastně mělo zasáhnout i lidi, kteří
nejsou vyloženě hardcore pařani, který sice jakoby o těch hrách jako asi to nezasáhne někoho, koho ty hry nezajímají vůbec, a přece jenom prostředky na to dělat tady pořád typu Top Gear, který třeba zajímá i mě, i když mě auto normálně nezajímají, tak zaujme mě, tak to tady prostor není, takže samozřejmě jakoby z tohohle důvodu by ten pořád měl být, ale myslím si, že prostě ty stenky, ty vstupy by se daly dělat opravdu klasicky. Možná stačila by tam ta Máša, která to nějakým způsobem uvede a maximálně tam bude třeba nějaká doplňková infografika nebo něco, co to jakoby oživí. Jo? Ideální by bylo samozřejmě něco, jako jste třeba Minority Reportu, že by si tam poslal nějaký graf, hodila by si tam nějaký video, něco takového, aby to prostě vypadalo, mělo trošku šmrnc a zároveň, aby ten vstup byl během 20 vteřin třeba odpálkovaný. Ale zase myslím si, že jakoby ta tvář nějaká toho pořadu by tam měla být, protože ty lidi si to s tím identifikují, zvlášť když je to ženská, tak jako. No, někdo už tady na tohle téma narážel a rozváděl to na chatu. Já to každopádně už do diskuze vtahovat nebudu, protože myslím, že jsme to probrali horem dolem. Dokonce i ty otázky, které nám lidi naposílali na Facebook, nebylo to nějaká záplava, ale no, další návštěva, všechny víceméně jsme, myslím, pokryli, respektive Ondra to pokryl tím svým povídáním a odpověděl na ně. Tím pádem se můžeme posunout už teda pryč z veřejného právního prostoru na takovým jako ale trochu podobným směrem, protože se posuneme do Evropské unie, respektive... Tam jsme momentálně. Na soudní dvůr Evropské unie. Já myslím, že tenhle prostor jako je mimo, že tohle je taková neutrální zóna. Kdyby tady seděl Dan, tak možná jo. Když tady sedí Dan, tak je to přesně... je to asi normálka. Je to mimo. Ale já jsem teď nedávno byl kde to bylo? V Kodani, kde mají takovej bývalý nějaký velký squat, ne jakoby jeden barák, ale celý takový prostor, myslím, že se to jmenuje Christiania. A když tam vstupuješ, tak tam mají velký nápis, respektive když odcházíš, tak tam mají velký nápis, vstupujete zpátky do Evropské unie, tak to bylo taky jako roztomilý. No ale Soudní dvůr Evropské unie, a to je podle mě druhá největší zpráva po objevení Higgsova bosonu, tak rozhodnul v rámci nějaký soudní pře, kterou doufám, že tady Martin nebo nějaký jiný expert vysvětlí, že je možné dále přeprodávat i digitálně pořízený software. Já jako laik naprosto jsem z toho pochopil, že byl ustanovený precedens, že vlastně... Ne, precedenci a jako rozhodnutí vynech. Skoč mi do toho, až domluvím. Dobře, já říkám, já jako laik jsem to pochopil takhle a ty mi to klidně uveď na pravou míru, to bude jedině správně, že teď by vlastně třeba Steam měl nějakým způsobem mi umožnit, abych já mohl svoje digitálně zakoupené hry prostě prodat, když tak dál v podstatě jakoby nějak bazarově. Co je na tom pravdy, nebo respektive dá už se z tohohle soudního výnosu něco vyvodit takhle zásadního? A jak moc velký kopanec je to do rozkroku všem firmám, který herním a distributorům, který naopak strašně vehementně poslední dobu bojují proti nějakým přeprodejům a tak dále? Tak to bojují asi všichni, že jo? Co se, jako, co všechny firmy, co distribuují a vyrábějí software, tak chtějí, aby si to... Člověk musel kupovat co nejvíckrát a spoustě firm se to samozřejmě jako úspěšně daří, že jeden program si koupíš třikrát, protože ho potřebuješ na třech místech. Nicméně, chápeš to v zásadě správně, nebo aspoň to je ten smysl, který nejjasnější, který se z toho dá takhle vzít, protože jednak to konkrétně netýká her, ale softwaru. Hry jsou samozřejmě software, ale tak všichni víme, jak právo dokáže být pedantský na jakýkoliv maličkosti. A druhá věc je, že to není jako, není to v zásadě závazná věc. Jakoby... Je to vyjádření k problému, prostě, který tam poslal jako německý soud. V zásadě se dá říct, že to je direktiva, jako nějaká, podle kterého se ty soudy lokální můžou řídit a je to doporučení, jako měli by se řídit. To ale neznamená, že se tím musí řídit. Jo. Takže z toho já si odvozuju, že jako žádný radikální změny v nějaký dohledný době, že by se Gabe Newell a kdokoliv EA a v dalších firmách, který provozují nějakou digitální distribuci, chytli za nos a zítra by tam začali kódovat tu funkcionalitu, aby si mohl v podstatě tu hru jakoby vrátit. Tak to ani nejde o to, aby se chtěli zanost, ale je možný teďka prostě jakoby proti ním jakoby jako klient, jako uživatel se toho začít dožadovat? Hele, on tam jako
to vyjádření je asi dvoustránkový jenom. Není to prostě nějaký jako úplně extrémně... No ta česká verze jako, je velmi extrémní. Jo, no to jsem neviděl. Ani. No, ale no, jakoby, je tam jakoby věta taková, ale dost jako fádní ve smyslu, že by firma ti měla povolit prodat tvojí prostě online kopii. Není to tam, ale jako měla by povolit, není to prostě jako, že ti musí umožnit. To jsou prostě, že dosáhá zásadní rozdíl. Takže já si jako nemyslím, že by z tohohle toho vyplývalo to, že teda Steam, aby mohl prodávat hry v EU, tak by musel prostě lidem povolit prodávat ty jednotlivý hry. S tím ti ale třeba nemůže zakázat a nemůže ti ničem jakoby bránit v tom, když řekneš, prodám svůj account na Steamu s 20 hrama za tolik a tolik. Jako. Jo, tak to z toho vyplývá poměrně jasně, protože to byl ten problém, jakoby, ke kterému tam jakoby docházelo, že tam jakoby vyloženě programově ta firma prodávala software od Oracle, který se dal prostě stahovat a Oracle se to nelíbilo a chtěli jakoby zakázat tu možnost toho stahování pro ten přeprodaný software. Že jo. Ale jako, já si myslím, že z toho jako teda nic nebude. Protože hlavně tam by si se fakt musel, jak říkáš, dožadovat. Jo? Musel by si, ale ne na Valve, jo? Musel by si prostě se soudit jakoby, v podstatě. A myslíš, že se do toho prostě lidi nepustí? No, protože takový ty jako naopak, co hledají, co rádi využijou každou skulinku, aby prostě... Už jenom, obyčejně to nedělám, ale tentokrát to udělám. Už jenom podle diskuze, jakoby, která se rozvinula pod tím článkem, je jasný, jakože pro spoustu lidí je to naprosto nepředstavitelná věc, prostě protože jsou zvyklí na to to takhle používat. Jo? Když si koupí krabicovku, tak ji třeba do toho bazaru dají. Když si koupí digitální kopii, tak už mám pocit, že jako počítají s tím, že proč bych ji pro boha jakoby prodával. Jo? A což jenom, je samozřejmě pro ty firmy jako super výhodný. To je super firmy, jako si je dobře naučili. Já jenom dodám, píše mi Pavel, který se asi dívá. Pavla tady máme na čeku. Dívá zrovna teda na nás, že jeho kamarádka, právnička, upozorně na to, že se údajně rozlišuje mezi kancelářským softwarem, čili nějakýma databázovýma jakoby věcma a hrama, že jakoby se nedají hry v podstatě v tomhle směru, že se na ně nedá stáhnout tady tohle rozhodnutí. Ale to já nevím. Záleží samozřejmě podle mě jako na tom konkrétním prostě zákoně. Třeba jak jsme se tady bavili nedávno o těch reklamacích, tak tam je prostě braný jakoby software i jako hry, že jo, prostě, takže tam jako a myslím, žádný rozdíl není dělaný. Jasně, já tady jakoby z toho rozhodnutí nebo z toho zdůvodnění v podstatě vyplývá, že je myšleno obecně a je celý formulovaný obecně a přestože se to týká jako nějakého specifického případu a nějakého specifického druhu programu a softwaru, tak ten zbytek je fakt... celý psaný obecně jakoby o softwaru a asi, nebo já to pochopil tak, že se to týká opravdu každého softwaru a nejenom her, ale doporučuji si přečíst tu českou verzi, která je teda strašně nesrozumitelná. Ty právnické věty v češtině jsou vlastně na odstavec dlouhý, zatímco ty anglické jsou tak jako krásně svižný, srozumitelný. Protože ta česká verze je jakoby rozdělená i na body v podstatě, jo? Čili vždycky každý ten odstavec, který něco zdůvodňuje, se odkazuje na nějakou situaci z toho soudního sporu, kterýho se to rozhodnutí týká, takže tam se dá docela dobře si to jako porovnat, co k čemu vlastně patří a aby nedocházelo k nějakému zmatení a dezimpretaci, ne... Ale a když se teď trošku posuneme od toho, jestli z toho teda bude velká věc, nebo nebude velká věc, nebo jako evidentně se kolem toho ještě bude nějak právnicky tancovat, tak na které straně byste stáli? Jako líbilo by se vám to, kdyby to šlo, kdyby to jako umožnilo tu možnost prostě prodávat digitální kopie? Ondro třeba? Tak já si myslím, že... z mýho pohledu, jako z pohledu zákazníka nevidím důvod, proč by to nemělo jít. Já nevím, když si koupím televizi, tak jakoby můžu kdykoliv prodat a nikdo to neřeší a přitom, že jo, když už já tu televizi budu mít, tak stejně z toho ten výrobce nemá už pak žádný další peníze, takže já si klidně můžu prodat a nevidím důvod, proč by to nemohlo být u toho digitálního softwaru nebo her. A navíc já si myslím, že v podstatě stejně, že jo, tak neznám sice úplně přesně tržní chování všech lidí, ale já si myslím, že kdyby tato možnost byla, tak stejně ten počet lidí, kteří by tohle využívali,
by byl v podstatě jako z hlediska nějakých celkových příjmů a prodejů celkem zanedbatelný. Takže se nemyslím si, že by pak ohrozil krach těchto z těch služeb a tak podobně, protože si myslím, že většina lidí tam si prostě kochá tu svou game library, mají tam prostě tu svou sbírku a myslím si, že jako malej počet by to pak někomu prostě střelil dál. Takže já si myslím, že ta možnost by tam být měla. Proč bych měl být v tomhle případě omezený, když u jiných věcí třeba omezený nejsem? A mně přijde, že by to mohlo, a to teď já jako co se nějaký ekonomiky a těch věcí týče, tak jsem úplný poleno, takže mě když tak omluvte, jo, ale mně přijde, že by to naopak mohlo i třeba stimulovat prodej v tom smyslu, že by si člověk spíš zariskoval, že by si koupil něco, když by věděl, že pak to aspoň teda může teda, nebo bude mít šanci to někomu třeba prodat, když se mu to extra nebude líbit, nebo když s tím bude nějakým způsobem nespokojený, jo, že prostě nebudeš mít takový pocit, že jako riskuješ nějaký velký prachy, když potom ještě z toho může něco... Tak zajímavá by to je tam jakoby ta věc, že prostě ty si koupíš digitální hru a jako tam to psali i ty lidi v té diskuzi, jako třeba mohl bych ji jako někomu dát, dokonce se tam na to někdo ptal, no, jako mohl bych ji jako mohl bych dát někomu tu hru, přitom jako si myslím, že by neudělal to, že by dal někomu krabicovou hru, kterou už má doma, ale jako kdyby my máme zafixovaný, že koupíš si digitální hru a jak si ji koupíš, tak vlastně jako by už nemá žádnou hodnotu, jo? Nemá hodnotu jenom ve chvíli, kdy si ji kupuješ, ale už to není... Už to není jakoby věc, kterou podle mě bereš jako podvědomně tak, přesně. Jako něco, jako zboží, který by si mohl třeba prostě fakt dál prodat. Já si myslím, že spoustu lidí předtím, než se o tomhle tom začalo psát, tak vůbec nenapadlo, jako že by, proč to vlastně jako nejde. A že tohle je to omezení digitálních prodejů, který oproti těm krabicovým, který vlastně si podle mě 99% lidí, kteří si kupují hry, tak si to ani neuvědomilo. Jo? Že prostě koupím si to... Už to mám na svém účtě, už to není nic, s čím bych mohl jakoby cokoliv dělat, že? Jo, jakoby z mýho pohledu, to je jakoby, taky mě to nedošlo až do nedávna v podstatě, jo, když jsem si koupil na Gogu hru, která byla na recenzi. Gog naštěstí ti umožňuje si stáhnout ten file, jakoby, aniž by byl vázaný přímo prostě na tvůj účet, takže jsem nechtěl dávat jakoby tomu mýmu redaktorovi svůj účet na Gog, protože toho tam je docela dost. Nechce se mě nesla, tak a ty smutný případy, kdy ti už nějaký redaktor ukradl celý účet, zdrhnul do zahraničí, už jsme o něm nikdy neslyšeli. No to ne, ale někdy mi sedí na Steamu a já se tam nemůžu připojit. No to mi povídej, než se konečně vyřešil s tím offline módem, kdy mě redaktoři, kolegové, kteří se nás díváte, kteří se mě někdy vykopli při dělání video recenze. Každopádně jsem si to uvědomil, protože jsem stahoval teda hru, jakoby file. A v zásadě jsem ho pak, já nevím, jestli jsem ho jako nelegálně šířil, prostě přes Dropbox jsem to tomu člověku pak jako nazdílel a v té chvíli jsem si uvědomil, jako kdybych měl krabici, tak mu ji pošlu, jako jo, a protože v tu chvíli mi teprve jakoby došlo, že ty data jakoby jsou v podstatě ekvivalentní krabice. Každopádně já bych tohle uvítal jako osobně třeba v případech, kdy si koupím krabicovku, ale stejně si musím aktivovat na Steamu, a těch případů není málo, že? Takže ty si koupíš krabicovku a pak je ti stejně k ničemu, protože tu hru máš aktivovanou na Steamu a ta kopie je k dalšímu prodeji totálně nevhodná a je odepsaná. No. Třeba i z tohohle pohledu by to dávalo velký smysl, aby si mohl nakládat aspoň s tou krabicovkou. Já bych ještě navázal na Lukáše, že tam byla dobrá myšlenka s tím, že by to vlastně svým způsobem mohlo pomoct jak těm portálům té distribuce, tak vůbec celému průmyslu, protože jednak je tam ta možnost, že by ty lidi byli víc ochotnější, možná obecně ochotnější do té digitální distribuce i jít, což samozřejmě přece jenom jako krabicovky něco stojí, jakoby ta digitální distribuce pro ty firmy i pro ty vydavatele je to samozřejmě jakoby v podstatě jeden z levnějších kanálů. A druhá věc je, že nikdo přece neříká, že by na tom ten Steam třeba nemohl nějakým způsobem něco trhnout. Mm-hmm. Já si myslím, že by bylo zcela oprávněný, kdyby Steam si tam naúčtoval nějaký manipulační poplatek za to, že jakoby umožní ten převod z té jedné osoby na druhou. Samozřejmě byl by to poplatek v řádu třeba v dolaru, nebo jo, ale pořád by z toho ten Steam taky něco měl. A když bychom vzali v součtu ty globální efekty, jak si myslím, že možná jako by to bylo daleko výhodnější. To samý jakoby je ta funkce toho zpětného prodeje, že, kterou má třeba Greenlight Gaming u některých her, nemají to teda zdaleko u všech, ale to je prostě věc, která jakoby ti přibližuje tu digitální distribuci půjčovnám, že jo. No, ty si vlastně kupíš za $50 hru, pak ji za 40 prodáš zpátky
A takže za 10 si si jako zahrál prostě, no, že jo? A můžeš si koupit další. Navíc ti tam zbydou prachy, že jo, v tom systému, no. Takže tě to motivuje si tam přidat další prachy a zase si koupit jakoby něco jiného. Jo, jakoby tímhle stylem by se to dalo, já si teda spíš... Problém je jako zase tady s držitelema těch práv, že jo, na ty hry. Přesně. Jako, tady prostě je tohle nebudu problém prostě povolovat. Třeba ani ne tak se Steamem, jako potom s těma vydavatelema, že jo. Proč se brání bazarovým prodej? Protože prachy z něho má potom už dál jenom prodejce, čili v obchody. A tady v tomhle případě by třeba ten manipulační poplatek šel z týmu a ten vydavatel by byl zase v háji, že jo? A prodejce s vydavatelem by se asi jako neměl důvod nějak dělat, takže myslím si, že vydavatelé by byli fakt jako nakrknutí a bránili by se zuby nechty něčemu podobně. No, mě mrzí, že oni si pořád neuvědomují, že jakoby, jak důležitá věc je uživatelská jakoby nějaká vstřícnost a přítulnost a loajalita, kterou si budou ne tím, že budou uživatele fakovat, ale prostě vyjdou nějakým způsobem vstřícno. A zajímalo mě, Valve má, že jo, nevím, jestli to je čerstvá věc, ale čerstvě rozjel blok nějaký ten ekonom, který ho oni si pořídili. A nevím, jestli ty jsi to, Martine, nevím, zachytil. Tak jestli ten soudní teďka výnos, jestli ho inspiruje k tomu jim to nějak přepočítat, jestli by jim, taky si říkám, ten manipulační poplatek mi přijde, že to je prostě taková situace, když teda si odmyslíme ty vydavatele. A tak s těma by se mohli samozřejmě dohodnout, že jo, ale jak to dopadá, když se má dohodnout víc takových subjektů, tak to je jasný. Já chci všechno, tak na to serem. No, a tratíme se to nakonec vždycky jenom my, že jo. No, tak ale... Rozhodně, co jsem zachytil, tak to poslalo docela silný vlny napříč teda herníma nějakýma... Minimálně to prostě rozjelo myšlenkový procesy. Začalo to lidem jako... v tom, že si to nikdo neuvědomoval, že by to vlastně... Sakra, proč to vlastně nejde? Jako? No, přesně tak. Tak uvidíme třeba, až tady sejdeme za rok, jestli už to bude mít nějaký hmatelný výsledky, nebo to bude jenom takový plásnutí do vody. Já doufám, že z toho něco snad ještě vzejde. Co ale vzejde z další takový zajímavý, hlavně z obchodní stránky události, tak je skutečnost, že Sony koupila Gaikai. Gaikai, pokud nahoru nevíte, tak je vlastně taková varianta OnLive, že jo? OnLive. To znamená streamování hry z cloudu. Prostě, že si můžete na libovolným šrotu pustit tu nejnovější záležitost, která běží tam někde na serverech té služby a vám se to samozřejmě teda streamuje s nějakým... Já si pamatuju, že když jsme se o tady těch službách poprvé o těch jejich propozicích bavili kdysi v nějakých podcastech nejspíš ještě na hry a říkali jsme, že to nemůže fungovat, že to už kvaří planetu, ten výkon těch... No jasně, protože všude na internetu tehdy vylezly jakoby analýzy, kde bylo propočítaný, jak široký by muselo být pásmo těch dat, aby prostě vypadalo nikdo, tak, jak jo, si byl. Nikdo jsme tomu nevěřili, já rozhodně jsem tomu nevěřil a ono, ku podivu, to teda funguje a v rámci možností, vím, že si na to stěžovali lidi od nás, že někomu to funguje, někomu ne. Nevím, jaký je stav Gaikai a jaký je stav OnLive momentálně. Nezávisle na tom je tohle obrovská... Tohle není plácnutí do vody, že jo? To, co se týče PlayStationu 4, možná, nevím, jak to vlastně má... Jakoby fungovat. Oni je koupili, ale to neznamená, že teď to zprovoznili na PlayStationech nebo na PSN nebo tak něco. Ne. Tohle jako Gaikai je v podstatě předpokládá se, že jedna, která budou fungovat tak, jak fungovaly doteďka. Oni poskytují demoverze her, na který se můžeš momentálně doklikat ze spousty webů, ze spousty internetových obchodů. Nedávno se dohodli se Samsungem, že Gaikai aplikace bude ve všech těch nových chytrých televizích, protože už nemáme jenom chytrý telefony, ale už máme i chytrý televize s vlastníma storama, s aplikacema a tak dál. Tak se dohodli, že tam bude Gaikai aplikace, že prostě majitelé Samsungu si budou moc zahrát něco i s předstihem, myslím, že jmenovali zrovna Darksiders 2. A nedávno na té googlácký I.O. konferenci, nebo co to je, nebo jak se to jmenuje, bylo oznámené, že Gaikai bude součástí toho jejich native klienta, což znamená, že takový ty náročnější hry, které už jsou v tom Chrome Storu, se ti budou streamovat z cloudu a nebudeš je muset prostě stahovat k sobě na počítač a tak dál. Čili Gaikai se snažila takhle jakoby nadspat, kam se dá. Mm-hmm. A pro Soňáky to jakoby, když jsem se tak sondoval úvahy různých analytiků a odborníků a pseudoodborníků,
tak nejvíce tam objevovaly názory, že jednak to Sony samozřejmě chce do svých budoucích chytrých televizí, že má kvůli prostě tady týhle divizi. Druhý samozřejmě názor se týkal, že Sony to nějak využije pravděpodobně v éře další konzole, která ale nebude čistě postavená na tom cloudovém hraní. A to třetí bylo, že to v podstatě bylo jakoby strategický nákup s nějakým desetiletým výhledem, který je motivovaný tím jakoby hodnotou, kterou tato technologie od této firmy co nějakou přinese jako do 10 let, že to nebylo v podstatě nic, co by hodlali využít konkrétně teď, nebo já nevím, příští rok, nebo přes příští rok, jo, ale že to byl prostě strategický kup, protože ta firma byla pořízena ne úplně levně, byla docela drahá. Hrozně levně. Ne, oni takhle, ve srovnání s tím, kolik Soňáci zaplatili za jiný akvizice, jakoby jiných firm. No, taky Gaikai vyšel důže, strašně draho. To možná jo, ale jakoby to byla velká v srovnání s tím, za kolik se nakupují ty vole startupy o 10 lidech, vole Microsoftem a dalšíma firmama prostě dneska, kdy to prostě jde kolikrát přes miliardu a takhle. A je to startup, na kterém nikdo neví, jak prostě vydělá. Tady Gaikai prostě s úplně reálným obchodním modelem, s technologií, prostě, která byla drahá a prostě oni to koupili za $380 milionů, což si myslím, že je fakt jako úplně super cena. Za kolik jsi kupoval Instagram? Instagram nevím. No to, taky to byla nějaká hrozná pálka, že jo? Ty spousta těch prostě jako nějaká trendy firmička prostě funguje rok, dva, ty jo. Prostě nabere 50 lidí, prostě nemá nic vlastně, má jako jenom uživatele, ze kterých neví, jak dostat peníze a oni je koupí prostě za miliardu a půl a takhle, jo. Jasně. Jestli jako, nás někdo koupit, Fight Club? Jsme taková startup tady v výváku. Oni původně konec konců chtěli 500 milionů, že jo, nebo Perry někde to byla zveřejnil, prostě, že nám stačí míň? Jako ze zpětního pohledu to vypadá, že to byla jakoby úmyslně rozeslána zpráva, aby jako zvýšili možná nějak svou hodnotu, ale z pohledu Sony to byly jako velký peníze. V poslední době fakt nenakoupili nikoho takhle za takový love. A hlavně to víceméně udělalo neprodejný online, že, který by taky rád sám sebe prodal ideálně třeba nějaký kabelovce, ale ta jeho cena teďka tím, že Gaikai se prodal, tak cena online vystřelila jakoby někam do výšin, kde ji podle většiny odborníků nebude chtít nikdo teďka koupit. Jo. Ani třeba Nintendo, který má už streamování pořešený, ale jenom do tabletu. No, mně to přijde jako takový vlastně trošku proti, jako dává mi to smysl s těma televizema chytrýma, to jsem si vlastně vůbec neuvědomil, že něco takového existuje. To je v podstatě ale to nejzajímavější. Protože tato televize je blbá jak poleno, já jsem tady s ní zkouším bavit, jako, sorry, ale jako ale jinak mi to přijde, že se to dost jakoby bije, že vlastně prostě konzole, že vždycky jsme tady řešili, že jako kdy bude nějaký next gen a jak ty konzole budou vypadat a jestli to vlastně už má nějaký smysl, ještě má nějaký smysl, když se to teď celý přesouvá směrem k nějakému cloudu a že běžnému uživateli nebo takovému průměrnému hráči, to znamená člověku, který nechodí třeba na games a možná ani nekouká na gamepage, tak je jedno, jestli to běží s ostrýma texturama, nebo jestli to streamovaný video, který skrz nějaký ten kodek pochopitelně nemůže vypadat tak dobře, jako když to hraješ teda na nějaký vlastní konzoli. Já si myslím, že jestli si tím jakoby Sony nevypaluje vlastní rybníček do budoucna, nějak, nebo naopak myslíš, že si chtěla třeba pojistit, jo, aby to měla pod kontrolou tady tohleto? Já nějak se radši zdržím něčeho rezolutnějšího, protože jako si vzpomenu, jak jsme před těma pár lety jako v Hápodu říkali, no to není možný, jak to nemůže fungovat. To je pravda, takový, no. Takže spíš na úrovni úvah, jednak Sony je jako velká firma, zrovna tuhle technologii může využít hned několik jejich divizí, herní prostě, elektronika a tak dále. A jednak prostě jsem zajímavý, jak se to vyvine s těma televizema, jo, protože v momentě, kdy se tady tohle... Jsi řekl, jsem zajímavý. Ne. Byla hezká věc. Já jsem hladový, Petře. Vle. No já taky velmi. Čím zajímavější budeš, vle, tím já budu hladovější. To já taky, ale to mě nezajímá. No dokonči myšlenku, prosím tě. Dokud jsi zajímavý. Velmi zajímavý jsou prostě tady ty televize, protože v momentě, kdy se celá ta technologie dostane na společně s nějakou internetovou infrastrukturu, na nějakou úroveň, kdy to bude fungovat normálně, jo, a nebudeš muset dělat nějaký zásadní kompromisy,
tak tím teda opravdu odpadají asi nějaký krabičky, protože ti bude stačit něco jako ovladač a aplikace v chytré televizi, že jo. A tam se v zásadě mění hra, jako tohle je něco, co se Sony může do budoucna vyplatit, že oni pak nebudou asi třeba nějakou specializovanou konzoli úplně potřebovat. Já si taky myslím, že tam je jakoby věc, já samozřejmě tu nabídku těch her na Gaikai nebo na online jsem za stolik jakoby nesledoval, ale mám pocit, že tam byly jenom PCčkový věci samozřejmě. Tam vůbec jako konzolový věci nebyly a myslím si, že... Gaikai má dema hlavně teda, jako oni nemají komplet hry. Jo, ale říkal jsem si, že právě to spojení se Sony by mohlo vlastně samozřejmě záležit, jak se k tomu Sony postaví, ale vlastně by mohli rozšířit potom tu nabídku, že by streamovali i třeba konzolový hry z PS3 ze začátku. A myslím si, že třeba je spousta jakoby hráčů, který sice jsou třeba PCčkáři, ale dejme tomu to Uncharted, jako nechtějí si kvůli tomu kupovat konzol, ale že by si to třeba vyzkoušeli a dejme tomu, pak by je to třeba chytlo, takže by buď si koupili konzoli, anebo minimálně zaplatí za to, aby se zahráli tu streamovanou verzi. Takže by z nich jakoby soňáci nějaký prachy vytáhli, což za normálních okolností by třeba nehrozilo. Jo? Takže možná i tenhle ten rozměr tam je taky samozřejmě jako asi nejdůležitější pro ně budou, dejme tomu, ty televize a případně nějaká nová konzola, ale i tohle je jakoby jedna ze zajímavých věcí, která by mohla zajímat i lidi a oni by z toho něco měli. Tak a ve chvíli, kdy jsme uzavřeli posílání otázek do chatu, tak si budeme nejdřív teda přečíst otázky, které přišly na e-mail. První poslal Cordus.cz, ten by měl drobnou otázku, která mu začala před pár dny vrtat hlavou. Na YouTube se dá najít hromada lidí, co zveřejňují svá videa z her, ať už jde o let's play, recenze, první dojmy a podobně. Pokud jsou ale hodně úspěšní a chtěli by na tom začít vydělávat díky YouTube monetizaci, myslíte, že je nutné nějakým způsobem ošetřit právní stránku, protože YouTube má na tohle docela přísné podmínky. A tak pokud zveřejníte video, kde hrajete a komentujete nějakou hru pro jistotu s vypnutou hudbou, dá se obsah toho videa považovat za vaše vlastnictví? Ne, určitě ne. Prostě stejně jako když ti píšeš screenshot ze hry, tak to není tvoje autorské vlastnictví, tak stejně jako když vykrbuješ video, tak to prostě není tvoje autorské dílo. Tvoje autorské dílo je ten komentář v tomhle případě, ale prostě ne to video jako takový. Takže já jsem si tu právě, jsem si k tomu něco čet na základě tohle toho dotazu, tam z toho prostě dost jasně jako vyplynulo, jak to je. A to znamená, pokud bys to chtěl na tom vydělat, a teď takhle, jo, ty firmy, třeba herní, tě nechávají použít prostě screenshoty, nebo nechávají tě použít videa, když máš třeba herní web a prostě ve chvíli, kdy referuješ o té hře, nebo použiješ to autorské dílo jejich v souvislosti s tím, že prostě se bavíš o jejich hře, tak je to prostě v pohodě a neřešej to. A ve chvíli, ale kdyby si to začal prostě používat nějak jinak, tak už by si měl mít od nich prostě písemný svolení. Tak to je vyčerpávající odpověď. To znamená, oni ještě, ještě je tam to, že... Tak ještě není vyčerpávající. Není ještě vyčerpávající, je tam ještě to, že na tom nesmíš vydělávat samozřejmě. Pokud takže prostě, žádná takže jakoby je tam velký zlom v tom, když prostě na tom začneš vydělávat, začneš do toho prodávat reklamu nebo takhle. Tak, teď už to bylo vyčerpávající. Keys se ptá, co pozitivního a negativního nám dalo moderování podcastu. Jak moc se zlepšil váš mluvený projev, schopnost rychle tvořit myšlenky a síla hlasu. V minulém Fight Clubu jsem viděl, že hranice 2 hodiny je kritická. Používali jste nějaká hlasová cvičení? Nevím, my si to můžu omezovat jenom na moderátorství. Nevím, co dalo vám. Já jsem si byl teď zapálit. To je tvoje hlasové cvičení. To je moje hlasové cvičení. Já nevím, jak se zlepšil můj mluvený projev, ale asi jo, nějak, já si jako, myslím, když to člověk dělá dlouho. Já si myslím, že u všech se zlepšil trošku mluvený projev, pořád to není žádný zázrak, ale... Já myslím, že jakoby prostě se... Když jakoby... si jakoby prostě poslechnete ty první díly, ty vole, tak jakoby prostě zjistíte, že tam že je jakoby... to fakt jako dost špatný. A pak se to hodně zlepší, když má Lukáš dost času na střih. A může všechny tady ty... No, to, jakoby... to už ale léta nedělám, člověče. To byly no tak aspoň zlikviduješ ty nejhorší jako zločiny proti lidskosti, to, no, který to, jako... jako... Ale je pravda, že jakoby prostě, když se dělávali podcasty ještě offline a takový ty úplně v té raný éře, ale v jedné stopě a ne ve čtyřech stopách, jako teď, tak se to stříhalo jako velmi důkladně a teď už to... Podle mě nemá smysl už, protože ta online verze prostě je zaznamenaná a stříhá se jenom spíš jakoby obsah nebo nějaký takový jako hluchý místa.
Nicméně hranice 2 hodiny je kritická, myslím hlavně pro posluchače, teda bych řekl. Pro mě pro všechny. A pro stříhače. Pro stříhače je kritická hranice hodiny. Kritická, jak záleží, jak kdy. Že? Tak. Teď je kritická hranice toho, že omdlím z hladu. Ale prosím tě. No. Hlad se dá vydržet mnohem díve než žízeň. Tak Dan se nás ptá na rychlé dotazy. Píše, že jich je pár, ale jich teda 5. První, neuvažujete na Games o zavedení určitého ignore listu, kam by si registrovaný uživatel přidal jiné uživatele, jejichž příspěvky by se mu pak v diskuzích nezobrazovaly. Už se na to v minulosti někdo ptal, ale přijde mi, že to celé jaksi vyšumělo dostracena. Nevyšumělo, my jsme říkali, že to je funkce, kterou zavedeme, až programátor, který má na starosti diskuze, až bude mít na to čas, až se na tohle prostě dostane. Že? Za druhý, co říkáte na výtky od Martinéze v diskuzi pod článkem podcastu 84 o přílišné délce záznamu z prostých slovech a nevyvážené hlasitosti. Počet a rozdělení plusů a minusů mě docela překvapil. Já osobně mám neformálnější způsob vašeho povídání rád, to spíš u konkurence někdy zývám nudou. Občasné nadávky bych taky nehrotil a nějaké vypípávání, to už zavání cenzurou. Co se týče rozdílné úrovně hlasitosti, pravda, občas by to mohlo být lepší, s tím souvisí moje další otázka. Tak já ji rovnou přečtu, která je z čiré zvědavosti, jak to vypadá s donation programem momentálně. V závorce lepší mikrofony, sugestivně se tam ptá. Hele, tak po pořadě, ty jsi na to reagoval v té diskuzi, respektive na ten příspěvek přímo. Já jsem na to reagoval, no. Takže za prvý tam byla ta dílka, přílišná délka. Ta byla moc minule. Minule byla, no. Jsme prostě viděli. A jste měli kolik? Asi 2 hodiny. Ne, no, hodinu 42. Hele, ale tak občas se to prostě stane. Není to náš cíl, jako, ale... Já chci říct, že my jsme to vždycky, nebo dlouhý léta jsme drželi podcasty na hodině, nebo jsme se snažili točit kolem hodiny. A bylo nám to už před těma lety vytýkáno a potom, když jsme přišli na Games, tak znova, že prostě proč to neděláme delší a tak dále. Já si taky teda myslím, že maximum by měla být hodina a půl, a že co jde přes ní, tak už je fakt teda neúnosný, pokud to není nějaká zrovna nejúžasnější debata na světě. Ale myslím si teda, že to byla spíš výjimka, že pořád se držíme hodina až hodina a půl. No. A za druhý tam bylo to ty zprostěrny a vypípávání. Což na jsme to, mimochodem... na to sedem, že? Ano. Já jsem to řekl dneska jen jednou. Což jsme taky dělali. A to jsem si neuvědomil. Což jsme taky dělávali, že jakoby podcasty, které jsme dělali na hry, tak tam byly vypípávaný, což nebyla cenzura, bylo to jenom taková ohleduplnost. Už třeba vůči mojí mamince, která to poslouchá, vždycky říká, ježiš, kdo to tam byl, ten, co to bylo ten Karel? Co to je za prase strašný, jako ježišmaré, už ho tam nezvěte a tak podobně. Ale řekli, to jsme si řekli už na začátku, že prostě se na to vykašleme a budeme mluvit, jak nám zobák narostlo. Nejsme Česká televize, takže si to můžeme dovolit. A když já bych byl taky teda se přimlouval za to, abyste chlapci mluvili spisovně. Já, už kvůli mojí mamince. Ale já se abyste snažím. Nekazili mě, potom já pak přijdu domů a mluvím já jako snažím, latrína. Já se snažím. Tak. No a za třetí hlasitost a vůbec zvuk, to je jako naše odysa věčná, si myslím. Byť já, jako když to stříhám, tak jakoby ne, když odevzdám ten sestříhaný záznam, tak nemám pocit, že by nebylo někomu rozumět, nebo tak snažím se to vždycky nějak dotahovat, když tam jsou nějaký výkyvy, jakoby prostě ručně. To je problém spíš v tom živém vysílání, no. Tam jasný, se nám to jakoby nějak nedaří. A to je daný těma mikrofonama a tím se dostáváme k donation programu. Že každý mluví trošku. Každý to má různě a to je jasný, jo. Ale... Já prostě nikdy nebudu mluvit tak hlasitě, jak ty nebo Pavel. Prostě to, já to nedám, že to bych musel vyhodit celou krabičku před podcastem. To já nedám. No, prostě. Říkám, ty mikrofony, které tam máme teďka, tak vybudit je trošku je problém. Nicméně, Martine, jak to vypadá s donation programem? Donation program, tak já vám vlastně klidně můžu říct, kolik tam je rovno. Teďkon to trošku jakoby usnulo, musím říct, že prostě protože poslední tak měsíce, my jsme to teďka my jsme to ani moc neto, takhle, jakoby, já jsem, my jsme říkali, že budeme psát prostě ty články, ale pak postupem času jsme si říkali, že je budeme psát vždycky při nějaký příležitosti, prostě kterou pro ty čtenáře nebo pro ty donátory nějak jakoby uspořádáme a prostě zařídit to všechno, je trošku těžší, takže prostě se to nedaří jakoby dělat každý, aby jsme každý měsíc udělali nějakou akci nebo něco takového, jako byly ty, jako byla třeba ta akce v arcade hrách. Teď máme jednu rozjednanou, takže jakmile budeme vědět, co s ní, tak napíšeme další článek. Nicméně takový to rozdávání jednou za měsíc ty hry, tak to prostě vždycky proběhne zpětně, stejně jako to probíhalo teď. To znamená, od posledního článku jsou 3 měsíce, takže prostě až bude další článek, tak prostě rozdáme jakoby 3
tři tituly najednou. A je tam, prosím vás, teď 5 867 korun 66 halířů. Kolik? 5 867 korun 66 halířů. Tak jdem na to. Takže budete na oběd. Takže budeme na oběd. Já bych šel do Kobe. Bude asi jo, takže jako a za ten poslední měsíc, jako jestli tam přišli prostě, já nevím, 15 stovek, jako tak je to hodně. Jakože prostě, ale je to logický, my jsme se tomu teď fakt moc nevěnovali. Tak. Poslední e-mailový dotaz trakecám, už jsem zblblý úplně, pardon. Poslední dva dotazy od Dana, za čtvrtý funguje ještě záznamník, a kdy naposledy tam někdo volal, Martine? Záznamník funguje, naposledy tam někdo volal, naposledy, když ty si řekl, jaký je to číslo, a ty jsi přestal říkat, že jo? Aha, no vidíš, to by... No, Pavel, ten už vůbec ne, ten to, přes, ten to ani nezačal říkat. Tak to si tam možná dopíšeme. Ale ten záznamník pořád funguje, takže... Lukáš si tam dopíše číslo a od příštího začneme říkat, já se ho nepamatuju. Já taky ne, ale bylo to hezký číslo. Ale jako dá se tam normálně pořád dovolat, když si pustíte nějaký třeba první nebo nějaký podcast starší. A to číslo je samozřejmě číslo na Games, jakoby v tý... A to číslo je vlastně na Games v podcastové sekci. Přesně tak. No a poslední teda otázka textová, e-mailová, která je ale velmi zajímavá, myslím si, že i pro Ondru. Baví vás po těch letech v branži ještě vaše práce? Já kdy? Já většinou, jo, já bych to nedělal. Jo, tak mě taky klíčový je tam to slovo práce, tak jako samotní hry jsou jako super pořád. Dokonce mě i většinou baví jako o nich psát a tak dál, dělat další věci. Ale někdy mě nebaví a poslední době teda budu trošku ukňouraný, ale občas mě takový ty záchvaty depréze připadají se pěnám do diskuzí, jako. Nemyslím, že se tam baví jako zprostě a nadávají si to, ať si dělá, jako to je normální, ale když jako máš představu o tom, o čem by se třeba lidi k tomu toho článku mohli bavit a oni začnou rozebírat pravý opak, jako když si říkáš, proč si o tom debatujete, když vás to nezajímá. No. Takže tak. Ondra je teď sice bez práce, ale to ještě bavilo. Ne, tak jako asi bych to jinak nedělal, že kdyby mě to nebavilo. Samozřejmě je to něco jiného, než když se do toho člověk dostane na začátku, tak to je tam úplně to nadšení, to pak člověk trošku vystřízlivý, ale pořád jakoby beru, že je úžasný, že prostě mám práci, která je mým koníčkem, že? Což se málo komu poštěstí. A když si člověk odmyslí nějaký ty opruzy kolem, které jsou stejně vždycky ve všem, kdekoliv, tak jakoby to jádro mě baví samozřejmě. Jinak by to nebyla práce, kdyby to nebylo nějakým způsobem i opruz. A já jenom potvrdím, nevím, ty jsi to říkal někdo další, že prostě kdyby mě to nebavilo, tak to nedělám. Že? To je celkem jasný. Tak, a teď už se můžeme teda konečně posunout na ty dotazy, co přišly do chatu. První jsou teda, se nějakým způsobem točí kolem Gamepage, respektive herních pořadů. Jeden teda přišel ne do chatu, ale do e-mailu. Zdeněk má štěstí, že jsem tady měl ten e-mail otevřený v jiném okně, což normálně nemývám, a tak to teda přečtu. Zdeněk nejdřív píše, že fandí celému týmu Gamepage, ať to dotáhne teda úspěšného konce a po prázdninách se opět rozjede. Jinak bych se zeptal Ondry, jestli bude nějaké doplnění kolektivu, jestli náhodou neuvažujete o castingu nějaké nabídce spolupráce. No, spíš jako je ve hře, že se ten tým, dejme tomu, bude třeba nějakým způsobem škrtat, jo, protože ono, tak, jo, každopádně v tuhle chvíli těžko říct, tam bude záležet opravdu na nějakých konkrétních podmínkách, s kým se dohodneme, jaký partnery seženeme a tak podobně, že jo. Když seženeme spoustu partnerů, který na to velmi přispěl, tak pak samozřejmě je možný mluvit o tom, že se ten tým třeba doplní, obmění a tak podobně, ale spíš si myslím, že je tam varianta toho, že ten tým, dejme tomu, zůstane, ale určitě ty lidi budou mít už nějaký jiný role, už se to rozdělí třeba na nějaký externisty a tak podobně, čili nedokážu na to v tuhle chvíli odpovědět, ale spíš asi ne, než ano. Mm-hmm. Já tady jenom rychle odepíšu. Nadla. Tak. No a druhá otázka je taková obecnější od Sounds Like Sounda. Jak se hostovi třeba líbí replay? Chtěl být podobným směrem? No, já jako mám takovou zásadu, že se ke konkurenci moc jako nechci vyjadřovat. Já si myslím, že takhle, já to řeknu jednoduše. Já si myslím, že ten pořad tam má svý místo. Je určitě dobře, že tady takový pořad je. A když bych měl hodnotit, já budu hodnotit, co se mi líbí, a líbí se mi určitě grafický styl. Takže co se týče grafiky a designu, tak tímhle stylem bych
chtěl určitě jít, jakoby stylem prostě nějaký dynamického, moderního. Samozřejmě moje představa je třeba trošku jiná, ale pokud se podíváme na tu vizuální stránku, tak se asi shodneme, že je podařená a myslím si, že i GamePage by měla mít podařenou vizuální stránku. A co se týče dalších věcí, to je prostě každý má nějaký svůj názor a já nechci se k tomu nějak jakoby vyjadrat. Pro mě je důležitý, že ten pořad tady místo má a určitě jim přeju, aby vysílali co nejdýl to bude. Takže jsi takový typický Indian fanboy, bych tě naznačil. Tabák se nás ptá, jestli vlastně má nějaký sběratelský edice her, nebo je sbíráme a na jakou jsme nejvíce pyšní. Tam ještě dvě krabice mám. Měl jsem jich víc, ale... Ty je tak... prodáváš, viď? Ne, já co jsem... s nimi děláš? Vyhazuje je přistěhování. Přistěhování většinu z nich vyhodím, no. Tak na kterou z těch, co si vyhodil, si byl nejvíc pyšný, jo? Tak logicky asi na tu, co jsem si doma nechal, že jo? To je... A to je? To je, prosím tě, asi takhle velká krabice, sběratelka prvních Neverwinter Nights, kde byla i Mikina, klasika, soundtrack, hra. Specifikum té sběratelky bylo, že ti dopředu tam zaručili, že si pak budu moc stáhnout zadáče ty datadisky, co k tomu vyšly. A moc pěkný dvě knížky k tomu byly, takže... A jako je to pěkná, bytelná, velká krabice, tak proto jsem to nechal, protože by se možná ani nevyšla do popelnice, jako, jak byla plná, takže tak. Ale tu Mikinu by někdo užil, aspoň, viď? Hele, já jsem jí chvilku nosil, ale ona je docela hnusná, já jsem jí nosil jenom doma na práci. A pak jsem jí jako vyčistil a dal jsem jí zpátky do té krabice, takže ta krabice, jako ta kolekce v podstatě jakoby, není mint, ale je v ní všechno, co tam bylo na začátku. Co vy dva? Tyjo, já jsem se snažil, že koupil jenom jednu a to bylo, jsem chtěl podpořit kámoše, koupil jsem si Mafii jedničku, sběratelku. A jinak, a tu už nemám teda, tu jsem asi nechal někde taky při nějakém stěhování. Ale chtěl jsem říct, že mám doma perfektní sběratelský jako předmět, postavičku Valutboje, kterou jsem teda vůbec, jsme se o tom bavili nedávno s Petrem, že nevím ani, kde jsem ji jako sebral. A nebylo to určitě ze sběratelské edice hry, ale je to taková nějaká jakoby vylepšená, on dává takhle jako palec nahoru, jako thumbs up a když jsem si to zadal na eBay, tak jsem zjistil, že poslední takováhle postavička byla prodaná asi před 2 rokama za $2000. Jako. Takže si říkám, a v tu chvíli mě teda začalo trošku mrzet, že mi to tam stojí jako na tiskárně a můj syn jako si s tím hraje a nedávno mu utrhl hlavičku. Ale přidělal jsi jí. Přidělal jsem jí, no. Ale ono je to tam na takový pružině, ona se jako kejve ta hlavička, víš co. Takže jako... No ne, já bych si to nechal, abych to... Už se to zhodnotí ještě trošku víc, není to realita, že jo, krize jako nehrozí, takže cena bude pravděpodobně jenom stoupat. Která získává takovou vybledlou patinu trošku, no. Právě pak bude vypadat tak, že je fakt z nějakého vaultu, víš? Jo, to mě taky napadlo, no. Na Memory si pořídil novou jako pistolku na airbrush, tak oni to víš tak jako vyspraví. Ondron, nevím, jestli ty... Hele, já vůbec sběratelky, jako samozřejmě nějak díky ty svý profesi, tak spoustu her vlastně jsem v podstatě dostal, a to jsou klasický, že, edice. Samozřejmě nějaký hry jsem si taky koupil vyloženě to, co jsem třeba fakt chtěl. Chtěl jsem to prostě, nechtěl jsem mít třeba review verzi, chtěl jsem mít fakt nějakou krabice, ale nebyly to sběratelky, čili obyčejný. Já mám doma krásnou sběratelskou edici Tabula Rasa, ale bohužel ne hry, ale symfonický skladby. Čas od času si ji zahraješ. Čas od času si ho zahraju, ale... A pak se probudím. To je taky jiný, co mě zbývá. Tak, Dark Kluk. Nebo Dark Look. Guild Wars 2, které máte v shopu, je to digitální verze nebo krabice a má head start? Martine? Počkej, cože, já jsem tě jako neposlouchal. Guild Wars digitální verze. Ježíš, tak to já vůbec nevím. To bohužel tak to zjistí. Tak to koupí zjistit. Napiš e-mail na shop@games.cz a tam tě odpovědi. Tohle fakt bohužel, to bych si vymýšlel. OK. A vymýšlet si o Guild Wars 2. No to se nevyplácí. To Ondra ví, že se nevyplácí. No mě to neříkej. To řekni bylinkářovi. Bylinkář. To řekni bylinkářovi. Já mu to pošlu po sekerníkovi. Jo. Já mu to věřil. Bohužel v onlinovkách jsem tak zběhlej, tak jsem mu to bohužel věřil. Tak bylo to v televizi, tak to byla pravda. Tak.
Tak jsme se zasmáli na cizí účet. Freelancer SVK je nějaká kniha, kterou byste chtěli vidět předělanou do herní podoby a jaký žánr by to byl? Já už jsem to, ale tak, to už jsem taky říkal. Tohle jsme někde určitě odpovídali. Ale tak cesta, si... cesta krve a bylo by to survival horror. Mm-hmm. Takže Kulhánek, já za sebe řeknu, že bych chtěl onlineovku já něco z Duny. Jo. Já jsem tenkrát, když jsme na to odpovídali, nevím, jak to dlouho, jsem říkal, Pavel, taky myslím, něco od Lema, jako by bylo hezkýho. Taky. Jako, kdyby někdo něco takového udělal. Pilot Perks, nějaká, nějaký simulátor, viď? Třeba. Tak já jsem vždycky chtěl, aby byla hra podle Země plochy a tam už vlastně, myslím, tři hry vznikly, že jo, Discord 1, Discord 2, Discord Noir, takže já v podstatě, tak jako když by vznikla nějaká další, tak už ne, že pokračování Discord Noir. Z toho no, smrdí Noir. Kickstarter, to podle, jako. Dobrá hláška. Tak a poslední dotaz, to je možná od někoho, kdo by si se mnou tu Dunu onlineovku zahrál, protože se jmenuje Fermen.cz. A toho by zajímalo, to se vlastně taky týká Gamepage, co se stalo s Katkou Opočenskou a jestli bychom ji nikdy nepozvali do Fight Clubu. Tak kluci, určitě kontakt na ní máte, minimálně Draken 100%, protože no, to já jsem spolu... se s Katkou viděl někdy, tak já nevím, to už, co jsem ji viděl naposledy, tak rok je to no. Zpátky. A Katka se dala, ona se dala na akademickou, no. Na akademickou dráhu. Takže jí spíš tam je ten Higgsův boson. No, ten Higgsův boson si myslím, že byla, byla že v CERNu na stáži, pokud vím. A teď se zabývá poradenstvím konzultantů, že dělá konzultantku pro jednu nejmenovanou poradenskou firmu, jestli se to ještě nezměnilo. No, ale jako v hrách už teda ne, nepíše, ne, ani se nějak o ně nezajímá. Takže nějaký pozvání do Fight Clubu pozvání do Fight Clubu asi bezpředmětný. Tak. Třeba jsme mohli probrat ten boson, jako. To by samozřejmě nebylo od věci. Jak bych šel na cigáru. Jak to ovlivní hry a tak podobně. No, a to znamená, že teda už tady ten svůj notepad mám úplně prázdný, už tam nejsou žádný dotazy. A... To znamená, že já jdu lovit nějakou... Jo, hele, ještě se tady někdo ptal. Co se někdo na Vampire Masquerade. To jsem si nevykopíroval. Ale někdo mu tam odpověděl, že Activision. No, to není pravda. Právě. Ok, tak to uveď na pravou míru. Vampire Masquerade, se, já protože jsem nějak to zjišťoval i ohledně toho, tak samozřejmě práva jakoby na tu stolní hru vlastní pořád White Wolf a práva jakoby na tu počítačovou hru, ty se jako, tam byl problém, že Activision měl podepsaný s Troika Games jako smlouvu o tom, že se ty práva vrátí vývojářům po nějaký době a Troika Games mezi tím zkrachovali. A tím pádem jako ty práva na tu hru, jako teď myslím Bloodlines, jsou prostě v úplném jako vzduchoprázdnu právním. Takže to smrdí Kickstarterem. Nikdo neví prostě, kdo ty práva má. To je třeba kvůli covermountům, jako, jo, prostě, že vlastně teď, kdyby si chtěl vydat Vampire Masquerade v nějaký reedici nebo ho dát na DVDčko časáku, tak jakoby nemáš šanci. V Level už bylo, ne? Ne. Tak bylo tam byl Redemption, no. Ale to už je dlouho, jako, to ještě... Minulý rok někde. Jo, to nevím. No a dobře, když už jsme teda ještě exhumovali tady jeden dotaz, tak přihodím čerstvý, který mi tady vyskočil od Rolyho.cz. Nemyslí si pan Broukal, že za že za zrušením pořadu stojí sám ředitel, neboť na své předchozí stanici proti hrám bojoval ve velkém, což teda vůbec netuším. To nevím, jakým způsobem bojoval, jestli... Je to narážka na to, jaký byly nějaký zprávy, že jo, v televizních novinách na Nově, že to byly takový hodně jako protihráčský laděný, když na druhou stranu, to si pamatuju nějaký případ, že jeden den tam bylo něco vyloženě proti hráčům, a druhý den psali, jak je skvělý, že lidi můžou hrát, no, že někde byl nějaký turnaj. A tak jakoby to funguje i na české televizi, že? Ale česká televize, to řekne, jako, že jo, generální ředitel, to je tak vysoce postavený člověk, ten podle mě vůbec takovýhle věci neřeší, takže já fakt, co se týče nějakých jakoby skutečných důvodů, jestli jsou skuteční důvody to, že opravdu ta koncepce ČT2 bude jiná a tudíž oni to tam prostě nevidí jako vhodný, nebo jestli tam hrajou roli nějaký zájmy. To já bohužel nevím a neodvažuji se jakoby ukazovat konkrétně, fakt nevím, netuším. Já si myslím, že z jeho pozice on takovýhle věci ani neřeší. On ani neví, že nějaký gameplay. Já si myslím, že, no přesně tak, to byl, tam byl vtipný, že Pavel Prou zase ptal na chatu pana Friedricha, jako jestli mu přijde, jako, nebo proč byl zrušen pořad, který má
prostě 13-letou tradici a 90 tisíc fanoušků na Facebooku a proč o tom tvůrci nebyli informováni, odpověď byla, nejmenoval jste, jak se ten pořad jmenuje, že? Takže pochybuju, že generální ředitel vlastně vůbec o tom něco ví. Tak na této pozitivní notě uzavřeme dotazy a teď, protože jsem se krásně nastříhnul, tak už jenom se, počkej, Petr se rozloučil, děkuju a loučím se tady taky s Martinem. Martine, čau. A já se samozřejmě rozloučím jak jinak než 85. pravidlem klubu rváčů, které zní, že všichni jsou ve varech. Včetně Aleše Smutného. Včetně Hicksova. Včetně Hicksova Bosonu.